Tak, dobrý večer. Já vás vítám na naší poslední šesté přednášce výjimečného cyklu věnované výjimečnému muži, Richardu Feynmanovi. Poslední přednášky jsem se ujal sám a bude věnována něčemu, co se jmenuje Feynmanova ztracená přednáška. Bude to příběh o tom, jaká to byla přednáška, kdy se konala, proč byla ztracená a jak se znovu objevila, kdy a co v ní vlastně je všechno obsaženo. Dneska ráno jsem dostal krásný vánoční dárek od svých studentů. Tahle ta podivná věc, vypadá to skoro jak časovaná bomba. Protože tady je takovýhle červený tlačítko. A studenti samozřejmě všimli, že mám tendenci vykládat věci důkladně, ale tím pádem dlouho a přetahuju. A tohle je unikátní dár, jak to vyřešit. Jo? Prostě za normálních okolností samozřejmě čas běží. Když se začnu dostávat do úzkých a už prostě nebudu stíhat přednášet, tak prostě udělám. A bude. Čas zastavíme a můžu pokračovat neomezeně dlouhou dobu. Tak já to použiju rovnou dnešní večerní přednášku. Mimochodem je to krásně přenosný, podívejte se, jak to vymysleli ještě, že s tím můžu chodit, kam chci. Tak dobře, tak já doufám, že to dneska nebudu muset použít, tak to necháme běžet. Tak, téma je Feynmanova ztracená přednáška. No, jaká přednáška? Tato. Uskutečnila se dne 13. března roku 64. Tak to je 55 let za chvíli, že? Byla učena pro studenty prvního ročníku Caltechu a trvala necelou hodinu. Feynman nepotřeboval takovýhle zařízení, byl schopen se vejít do správného času. A jak se tady můžete dozvědět, The Motion of Planets Around the Sun, o pohybu planet kolem Slunce, tak byla nazvána téma pohyb planet kolem Slunce a v podstatě to byla přednáška o tom, která lze z Keplerových zákonů odvodit Newtonovi a naopak, jak z Newtonových zákonů odvodit Keplerovi, což dneska učíme studenty řešením nějakých diferenciálních rovnic. Ale Feynman to odvodí čistě geometricky, aniž by řešil jakékoliv rovnice. A to je na tom opravdu velice zajímavé. A zajímavé je to dvojnásobně v tom, že on vlastně parafrázuje to, jak to tenkrát udělal Sir Isaac Newton ve svých principích, protože v této knize on tam také neřeší žádné diferenciální rovnice. A odvozuje to vše geometrickými argumenty i stylem euklidovských základů, euklidových základů, definice, věta, důkaz, a tak dále. Takže v tomto smyslu Feynman byl uhranut a fascinován tím, jak tehdy Newton byl schopen ty Keplerovy zákony dokázat svoje Newtonovi a naopak. A o tom je ta celá přednáška. Takže budeme povídat o tom, jak se tohle dá udělat čistě geometricky bez řešení diferenciálních rovnic. A přednáška se opravdu úplně ztratila. Konala se jenom jednou, toho 13. března roku 64. A z té přednášky byl pořízen zvukový magnetofonový záznam v té délce zhruba tak asi hodinu 10 minut, protože po té přednášce ještě byla diskuze. A zachovala se z té přednášky jedna jediná fotografie, a to je tahle. A z toho zvukového záznamu a z téhle fotografie není možno vůbec reprodukovat, jak Feynman tenkrát argumentoval, protože on tam říká, nakreslím tenhle obrázek a tenhle ten bod svojím s tímhle a z toho plyne tento argument, a tak dále. Takže ta přednáška sama o sobě jenom ve zvukové podobě vám neříká vůbec nic, když ji posloucháte. Když nevíte, o čem je tam řeč, tak to nejste schopni zreprodukovat. A ten snímek toho také moc neřekne, protože kus té tabule vlevo chybí a vpravo taky a je to vlastně prostřední tabule, to už je konec té přednášky a ne ten začátek, takže je to celé jako vlastně nepoužitelné. Navíc se stalo to, že to nebylo zařazeno do toho cyklu slavného Feynmanovských přednášek z fyziky. A důvod byl ten, že v té době už byly vydány dva díly a teď tedy se chystal ten třetí díl, který vyšel v roce 65 a ten je věnován kvantové mechanice hlavně. A tudíž to tam nějak jako nezapadalo se z té kvantovky zase zpátky vracet k tomu Newtonovi a Keplerovi. A takže tahle přednáška takhle byla odložena stranou, nebyla zpracovávána, ten zvukový záznam. Feynmana nikdo nepoprosil, aby nějak jako okomentoval, co se tam říkal, aby se z toho vytvořily ty přednášky. Takže efektivně vzato ta přednáška byla opravdu v tomto smyslu zcela ztracena a zapadla na více než 30 let. A byla objevena až jako počátkem 90. let, rekonstruována, vydána až v roce 1996 a opravdu vyšla knížka, která vypadá tímto způsobem, opravdu se jmenuje, to jsem okopíroval, Feynman's Lost Lecture, The Motion of Planets Around the Sun. A jak k tomu došlo, že to mohlo být vydáno? Protože byla objeveno kousek informace, který umožnil to zrekonstruovat. A ten kousek informace byl objeven v dubnu roku 1992 v pracovně profesora Leightona na Caltechu. Asi víte, že profesor Leighton spolu s profesorem Sensem byli ti, kteří vlastně editovali a vydávali ty Feynmanovy přednášky z fyziky. To byli oni, kteří to vyráběli a dávali dohromady.
A právě v pracovně profesora Leitna, který v té době už byl dlouhodobě nemocný, tak rodina dala svolení, že ta jeho pracovna může být jaksi vyklizena s tím, že nejdřív bude zpracováno, co se v té pracovně nachází. A byla tam spousta věcí, výpisů z počítačů na velkých papírech a různé účtenky a všechno možné. Ale archivářka Caltechu, která se jmenuje právě Judith Goldsteinová, to je tahle ta dáma, tak to velice pečlivě procházela, to, co se fakt dá vyhodit, ty účtenky, že a tak dále. Ale pak tam našla unikátní věc. A to jsou 3 stránky, 3 papírky, na kterých si Feynman připravoval tu svoji přednášku. Takhle tuškou tam načetl pár obrázků. Takže jenom 3 stránky náčetku navíc, za chvilku vám je pak ukážu. A to pak umožnilo dát dohromady ten zvukový záznam a tyhle 3 náčetky a zrekonstruovat celou tu přednášku a pochopit ji a vydat v totální úplné podobě v této knížce, která tady je a má zhruba 200 stránek. A když do ní nahlédneme, tak tam vidíte, že jsou samé konstrukce nějaké. Po nějakém historickém úvodu tam to takhle vypadá nějakým takovýmhle způsobem. Jo? Je tam asi 120 obrázků. Na konci se pak nachází taky přepis těch Feynmanových přednášek. To je někde tady ke konci. To je, myslím, tadyhle je napsáno. Vám. To je ten přepis toho zvukového záznamu. Za chvilku vám ho pustím, jestli to bude fungovat a ukážu. No a mimochodem tady jsou takhle otištěny taky ty 3 stránky, ty Feynmanovy lecture notes. A ty vypadají nějak takhle. Takže 1, 2 a 3. A to je všechno. A z toho někdo po velké musel být schopen zrekonstruovat, o čem tam byla řeč. A ten, kdo to zrekonstruoval, byl manžel té archivářky, David Goldstein, profesor fyziky, který tam jde popisováno, že jeli na nějaké výletní lodi někde vo Vánocích a on tam pak už nevycházel z kajuty, protože to tak uhranulo a větu po větě byl schopen zrekonstruovat toho Feynmana po těch 30 plus letech. Tak toto je příběh znovu objevení té ztracené přednášky. A pak oni dohromady teda vydali knížku v roce 96 na Caltechu, teda tohle je vydání nakladatelství Norton z New Yorku, které tady mám. A já za ně vděčím mému tehdejšímu doktorandovi Mirkovi Beláňovi, který mi to v roce 2002 dovezl z Ameriky jako zase nějaký další dárek. Tak já tady mám dárek takovýhle a mám takovýhle dárky. A já jsem to potom zpracoval a udělal jsem z toho nějaké přednášky, které jsem měl v roce 2004, 2005 a tak dále. A teďko vlastně po více než 15 letech jsem se k tomu zase vrátil a objevil jsem tam zase nějaké další skryté věci a chci se s vámi podělit o tom, co tam je zajímavého a dát to do nějakého historického kontextu. Tak to je moje povídání. Takže tady je teď ten zvukový záznam. Je to tam ten přepis na té straně 145 až 170. A já se to teda pokusím pustit, ale může to být trošku s problémy. A tak já nevím, jestli se mi to nějak podaří, tak zkusím to a pak se zase vrátím. After the bad news you just heard announced, I have some good news for the same reason, that since the exam is coming up Tuesday, nobody wants to give a lecture that you have to study. So I'm giving a lecture just for the fun of it, for your entertainment. And, I won't be able to give that. You save all that for the end and then make up your mind. Tak, já to teď stopnu a přečtu, co říká, jo? Protože to je začátek. Název téhle přednášky je Pohyb planet kolem Slunce. Po špatných zprávách, které jste zrovna slyšeli, mám taky nějaké dobré. A to ze stejného důvodu, totiž že v úterý budou zkoušky a nikdo nechtěl mít přednášku, kterou byste se museli učit. Takže přednáším já, čistě jen pro radost, pro vaše pobavení. Načež následuje ten potlesk, co tam byl. Dobrá, nebudu moc pokračovat, když budete dneska dál, asi říká, schovejte si potlesk nakonec a pak se rozhodněte. A pak to pokračuje dál, tak já to zkusím zase pokračovat, a to už bude další odstavec, a pak už to stopneme. It was then that Newton discovered that he could understand the motion of the planets by stating another law. And you know all this from electron gravitation, so I continue directly from there. Tak a tady bych to už ukončil a vrátíme se zpátky, protože takhle to trvá tu 1:10 a pořád v tomto duchu. Tak je tam ten brooklynský dialekt pravděpodobně trochu slyšet a je to jako zajímavá dikce. Tak prosím, to, co tam jako on teď říkal v té druhé části, já se zase už můžu vypojit a můžu si napojit tady ten ovládač dálkový, abych tady mohl víc pobíhat než do teďka.
Tak on tam říká následující věc. Historie našeho fyzikálního tématu se odehrála v jednom nejznamatějších okamžiků, kdy Newton náhle pochopil spoustu věcí z tak mála věcí. A historie tohohle objevuje samozřejmě dlouhý příběh o Koperníkovi, Tychonu Bráhem, který měřil polohy planet, a Keplerovi, který našel zákony, které empiricky popisují pohyb těchto planet. A potom Newton přišel na to, že pohybům planet může porozumět, když vysloví jiný zákon. A teď tam připomíná Keplerovi zákony Newtonovi a pokračuje dál. Tak to je ta vlastní přednáška v této podobě psané. A k tomu teď máme ty tři náčrtky a z toho teda byl zrekonstruován celý ten obsah toho povídání. Takže takhle vypadaly ty náčrtky. Tak vidíte, to je jako fakt tuškou na nějakém skicáku. Moc tam toho není, jsou tam nějaké obrázky. Ta jeden velmi mě zaujal ten nadpis. Ten nadpis zní, prosté věci musí mít prostá zdůvodnění. To prostá je škrtlé a potom je napsáno elementary, jako elementární. Takže nadpis celé tého přednášky vlastně zněl takhle. Prosté věci, jako je odvození Newtonových a Keplerových zákonů, musí být prostě vysvětlitelné. Tady vidíte, že nějaká elipsa s nějakou tečnou, takže tady vidíte dokonce properties of ellipse, vlastnosti elipsy, tady s nějaký obrázek, který je přeškrtlej, a tady pak dá napsáno dynamics. A kdo má trošku zkušenosti s principiemi, tak vidí, že tady ten obrázek je vlastně převzat z principií přesně do slova. Tak já ho tady zkusím nalistovat. Myslím, že by tu někde měl být. Podívejte se na to, jo. Tak tady jsou patřičná stránka Newtonových principií. A to opravdu odpovídá tomu obrázku tam vpravo nahoře, co vám ten Feynman překresluje. Takže tady se přesně drží toho Feynmanova obrázku a postupu. U těch dalších postupů už nachází své vlastní řešení jiné, než je tedy to Newtonovo, jak se k tomu za chvíličku dostaneme. Takže je tam možno dešifrovat odkaz teda na tu historii, ale pak jsou tam nějaké další věci, které jako nejsou úplně jasné, a to je právě ten nový příspěvek Feynmanův k té tématice. A pak tady na konci člověk rozpozná něco jako Rutherfordův rozptyl. Tady ten důkaz té elipsy Keplerovy je dokončen a tady pak je Rutherfordův zákon rozptylu připraven. On tomu v té přednášce pak věnoval asi 10 nebo 15 minut, jen to tak něco jako načrtal, ale vlastně to v téhleté knížce pak není zpracováno, je tam jenom ten pohyb planet. Tak to je obsah té přednášky. A co je substrát? Ta slova na tom magnetickém záznamu plus ten jeden obrázek a plus tohleto. A podle toho tedy bylo zrekonstruováno to, o čem tady chci hovořit. Takže stejně jako Feynman začneme opakováním elipsy, protože on tam má nejdřív properties of ellipse. Tak všichni známe elipsu, že? Hlavní polosu a vedlejší v kartéských souřadnicích, tady je výjimečný bod ohnisko, tady by bylo někde druhé, že? A to je excentricita, vzdálenost, vychýlení. To je tak, když to popíšeme kartésky, ale mnohem je lepší to popisovat v polárních souřadnicích. Vzdálenost R a úhel φ od nejbližšího bodu od pericentra. To jsou tyhle ty vzorce, tyhle ty dobře známe a tyhle nás na střední škole neučí, že jo? Ale jsou strašně důležité tady na vysoké škole, protože když odvozujeme ve druháku tady pohyb planet kolem Slunce, tak řešíme diferenciální rovnice a řešíme v těch polárních souřadnicích. Takže tohle to je tvar kuželoseček a mimochodem děčíme za to Nicolasi Mercatorovi někdy tak kolem roku 1664. Takže v té době už ten polární tvar byl známý. Ten vztah mezi těmi A a B tady a mezi těmi P a Epsilon je vyjádřen tady v tomhle vzorečku a každý si to může přesvědčit, když tam dosadí přepočet mezi kartéskými a polárními souřadnicemi s posunutím E, kde ten počátek R0 je tady, nikoliv tady, že? To je tohleto Ečko. Tak se tam dosadí a tady se zázrakem pokrátí tyhle ty věci a pokrátí se to do jedničky a krásně to funguje. Takže prosím, kartéský a polární tvar elipsy. Víme, že elipsa je kuželosečka. To znamená, vzniká sekáním kužele rovinou. To bylo známo už v antice. A dokonce víme, že tak vzniká nejenom teda elipsa, ale i parabola, hyperbola, jedna parabola hyperboli a kružnice, a záleží na tom, jaký sklon má ta rovina samozřejmě. A také se dá to zkonstruovat tímhletím způsobem a hlavně se dá dokázat, že to je elipsa tím, že se tady vepíšou dvě koule, to jsou takzvané Dandelionovy sféry, ovšem tohle je až modernější věc, to je tak kolem roku 1820. Vezmete kužel a do něj opíšete, vetknete jednu větší a jednu menší kouli a teď tam nakláníte rovinu tak, aby se dotýkala té horní a té dolní právě v jednom bodě. Každé z nich. A to, co dostanete, bude průsečík té roviny s tou kuželosečkou, s tím kuželem, to bude elipsa a ty body dotyku budou právě ohniska. A pomocí této konstrukce můžete snadno dokázat, že součet vzdálenosti od těch ohnisek, od těch bodů dotyku, to je tady ukázáno přes tenhle ten trojúhelník, který vzniká, když se na to díváte takhle ze zhora,
že součet vzdálenosti je konstantní a je roven tomuhle průmětu a tudíž je to elipsa. Takže pomocí těch Dandelinových sfér se dá dokázat, že to je opravdu splňuje tu podmínku, že součet vzdálenosti od ohnisek je konstantní. A když vezmete tu horní kouli až tady nahoře, tak dostanete parabolu, a když ji dáte tam někam nahoru pro ten kuželcový pokračovat, tak dostáváte hyperboli. Takže tohle je zajímavá konstrukce kuželoseček. My ji nebudeme moc potřebovat, ale dá se takhle pěkně nahlédnout bez jakéhokoliv počítání, jenom geometricky a úvahami, že platí ta vlastnost elipsy, že to je součet vzdálenosti je konstantní. A dokonce se dá ukázat, že každá kuželosečka má tu vlastnost, že vzdálenost od ohniska je úměrná vzdálenosti od řídící přímky. Přičemž ta konstanta je numerická excentricita. Tohle nás učí pro parabolu, že jo? Že parabola je množina bodů, které mají vzdálenost stejnou od ohniska a od řídící přímky. Ale už nás neučí v tom základním kurzu, že když bychom vzali třeba poměr, já nevím, 1:3, tak takhle zkonstruujeme elipsu. Jo? Takže to je zajímavá, že se tady dodávám. Takže já si říct, že elipsa má spoustu krásných vlastností, z nich některé dobře známe a některý nám někdo neřekl a musíme je znova objevovat vytahávání z nějakých starších knížek. Takže tohle to je jenom povídání o elipse, ale já budu potřebovat ještě další dvě vlastnosti elipsy, které jsou tady naznačeny. Jo? Elipsa má tu vlastnost, že může vzniknout tak, že vezmeme jakousi řídící kružnici. Takže tady máme střed kružnice. Dívejme se nejdřív tady napravo spíš. To máme kružnici s tímhletím středem C a zvolíme si libovolný bod, tady se jmenuje E. To pak bude ohnisko té vzniklé elipsy. A vezmeme spojnici libovolného bodu na té kružnici s tímto druhým bodem, což je tato úsečka, a vezmeme její osu. To znamená, vezmeme kolmici tady uprostřed na tu spojnici. A pak platí, že tahle ta přímka, ta osa této spojnice s libovolným bodem, je tečna k té elipse. Vezměte si jiný bod, třeba tehleten, a zase bude platit stejná vlastnost, že příslušná osa té spojnice tohoto bodu a tohoto bodu je zase tečná. A tak, když projdete všechny body na té kružnici řídící, tak takhle vyrobíte jakožto obalovou křivku tu elipsu. To je krásná vlastnost, ne? To si můžete dokonce zkonstruovat na papíře. Vezměte si kus papíru, vystříhněte si podobu kružnice, to tady dokonce jako mám, takže když jsem to takhle i vyráběl, prostě. Tady je takhle kružnice, tady je bod, a vezměte si nějaký jiný bod. A teď to překlápějte tak, aby vždycky při tom překlopení, to může být jakkoliv, ale aby vždycky se dotýkalo toho excentrického bodu. Jo? To znamená, vidíte to tady, zvolil jsem si tento bod a teď jsem to překlopil tak, aby to, co jsem takhle přehnul, se právě dotýkalo toho ohniska. Takhle to udělám pro ty všechny přehyby. No a to je přesně ta konstrukce té osy, osy libovolné té spojnice. Že jo? Takže můžete si to rozmyslet. A když jsem tohle o tom poprvé přednášel asi před 3 lety, tak jsem takhle nechal kolovat a těch, kolik tam bylo lidí, 60, tak takhle vyrobila se ta elipsa, takže já to tady zkusím nějak promítnout. Vidíte, že opravdu to vypadá tak nějak jako elipticky. Tak to je docela hezká věc. Tak můžete to doma zkoušet o Vánocích prostě s vnoučatama nebo s dědečkou a babičkou a prostě. Takže tohle to je konstrukce elipsy. A teď z téhleté elipsy plyne jako ještě krásná věc, vlastně důkaz toho, že to je elipsa, že jo? Protože uvědomte si, když to takhle překlápíme, tak tento trojúhelník je stejný jako tento, že? Jinými slovy, tato vzdálenost je stejná jako tato vzdálenost. Jinými slovy platí, že součet C a E je stejný jako C a O, ale to je pro každý bod, který si tady zvolím, konstanta, a tudíž platí to, že součet vzdálenosti přes libovolný bod z těch dvou ohnisek je konstantní, a tudíž je to jasně elipsa. A druhá vlastnost, která platí, je, že tehle ten úhel tady je stejný jako tehle ten úhel. No, když jsem to jenom překlopil ty trojúhelníky na sebe, ne? No, ale protože to je tečná, tak tehle ten úhel je stejný jako tehle ten, protože tehle ten je stejný jako tehle ten. Tady se protínají dvě přímky, takže tyto dva úhly jsou shodné, ale tento je stejný jako tohle, tudíž tento úhel je stejný jako tento, ale tohle je tečná. Jinými slovy, když tam posvítíme světlem, tak se nám to odrazí. Jinými slovy, cokoliv z tohoto ohniska pošleme, tak se nám odrazí od druhého ohniska. Takže další krásná optická vlastnost elipsy je tady dána. Mimochodem, tato posluchárna, jak už jsem několikrát říkal v minulosti, je eliptická. A já jsem teďko tak, řekněme, v ohnisku té elipsy, a vy jste tam někde v ohnisku té druhé elipsy, a proto mě dobře slyšíte, protože ta vzdálenost těch zvukových vln k vám putuje neskresleně, protože jsou stejné vzdálenosti, že? Takže architekt Prager to vyprojektoval krásně, že to je záměrně eliptický. Takže elipsu máme leckde. A chci říct, že tato krásná konstrukce pomocí řídící přímky
nám implikuje jednak tu známou vlastnost, že součet vzdáleností od ohniska je stejný, ale současně, že se světlo fokusuje z ohniska do ohniska. My to známe v situaci, kdy tohleto ohnisko je hrozně daleko a otevře se do paraboly a víme, že z ohniska se nám to paralelně vzdaluje do nekonečna a z nekonečna světlo hvězd se nám fokusuje do toho jednoho ohniska v těch dalekohledech. Takže tohle to je pěkná věc, ale platí to i pro elipsy. Mimochodem slovo fokus vymyslel Johannes Kepler tady v Praze, takže to je jako zase pražská konotace, o které tady ještě několikrát budu hovořit. Takže máme tady tuto konstrukci a tu budeme potřebovat v tom Feynmanově důkazu, tak proto jsem se u toho tolik pozastavil. Tak. Takže to jsem tady argumentoval, stejné úhly a paprsky se soustředí. Tak. A teď ještě jedna malá historická odbočka. Marku Marcím z Kronlandu, který žil, jak vidíte, někdy tak v půlce 17. století a byl to věhlasný v té době profesor, doktor medicíny tady na naší Karlově univerzitě, Pražské univerzitě, také byl jejím děkanem a rektorem a tak dále. Takže to je známá osoba. A já jsem měl možnost letos v létě jít do knihovny první lékařské fakulty a listovat tam některými krásnými starými tisky. Jesenius, Hájek z Hájku a tak dále. A otevřel jsem taky tuhle tu knížku, která je teda Marka Marcí z roku 1662. A když jsem nalistoval asi třetí stránku, tak tam mě vybavil tenhle ten krásný obrázek. Jinak v té knížce už tam není moc obrázku, oni jsou takhle na začátku. No ale já jsem v té době věděl, že už budu přednášet o Feynmanově přednáškách, protože ten program už byl daný a řekl jsem si, no to je přesně ta konstrukce, o které tady chci hovořit. Takže Marek Marcí z Kronlandu tak někde kolem toho roku 1660 to tam takhle kreslí na úvod té své knížky o něčem. Nevím přesně o čem, ale to je přesně ta konstrukce, podívejte se na to. Tady jsou ty dvě ohniska, tady je ta řídící přímka, kreslí tady ty spojnice a bere jejich osy. Ono to je zdeformováno, protože jsem to vyfotil takhle z boku, je tam perspektiva. Tyhle ty čárkované, ty to jsou osy tady těch jako spojnic. Že? Takže to je přesně ono, to, co tam nevidíme na tom obrázku, tak to je vlevo i vpravo na těch obrazovkách. Takže já tím chci říct, že tahle ta vlastnost elipsy byla známá odedávna, minimálně mezi tím Keplerem a Newtonem se to vědělo. Že jo? Takže to je jenom taková historická konotace. Tady ho máme, Marka Marcí, to je jeho díl 1662. A ten stojí časově mezi Keplerem a Newtonem. Všimněte si hlavní Keplerova díla, který se ještě budu zmiňovat, 1609 a 19. A samozřejmě hlavní Newtonovo dílo kolem roku 1687. Takže on předchází Newtona a dokonce v mnohých dalších věcech. Že on studoval rázy koulí, takže už tušil a věděl zákon zachování hybnosti v podstatě. Udělal disperzi světla před Newtonem, že jo, vysvětlil, proč vzniká duha rozptylem na kapkách a tak dále. To už věděl Descartes, ale Marcí to rozpracoval dál, má o tom dílo. Takže v něčem tady ten Marcus Marcí jako předbíhá toho Newtona. Já neříkám, že Marcus Marcí je Newton, Isaac Newton je genius geniu, ale lecos už těch 20-30 let před ním ten Marcí tady věděl. Ale je už po Keplerovi, takže pojďme už nechat Marka Marcí a pojďme se vrátit těm hlavním hrdinům dnešního vypovídání. Kepler a Newton. Kepler přišel s geometrií orbit, Newton pak přišel s dynamikou. To je to, co tam ten Feynman vlastně také zdůrazňuje a zmiňuje. Každý má tři zákony plus samozřejmě spoustu dalších věcí, tak já to označuji K a N, Kepler a Newton. První Keplerův zákon je zákon elips. Druhý Keplerův zákon je zákon ploch. Spojnice planety a slunce opíše za stejný čas stejné plochy na té elipse. A třetí pak je ta úměrnost kvadrátu oběžné doby a třetí mocniny poloosy. Průměru té kružnice nebo té elipsy vlastně. To jsou ty tři Keplerovy zákony. První dva byly publikovány tady během Keplerova pobytu v Praze 1609. Tohle to o 10 let později v Linci. Newton má samozřejmě zákon setrvačnosti. Volná tělesa se pohybují rovnoměrně přímočaře. Pak máme zákon síly, že jo? Změna síly s časem je změna rychlosti s časem je síla, to znamená zrychlení je uměrné síle. Pak je akce a reakce a pak jsem tady napsal NG. Newtonův gravitační zákon, protože kromě těch tří zákonů dynamiky, vlastně, mechaniky, máme taky ve stejném díle Principia, tak já už to zase odkryju v tomhletom díle, máme sformulován hned na začátku gravitační zákon přitažlivosti právě mezi Sluncem a planetami. A všichni víme, že má dvě komponenty. Jednak, že ta síla míří přímo do centra, to znamená toho ohniska, kde je Slunce, to znamená, gravitační síla je radiální a míří čistě jenom na spojnici, do té spojnice. A druhá vlastnost je, že ubývá s kvadrátem vzdálenosti. To jsou dvě různé vlastnosti Newtonovy gravitační síly, které jsou sformulovány v principích a my hned uvidíme na konci, jak přesně to jde po sobě a jak Newton argumentuje. Ale teď já mám povídat o Feynmanovi, takže musím se dostat tomu Feynmanovi. Takže tady máme Keplerovy a Newtonovy zákony a budeme zkoumat jejich geometrické souvislosti v podstatě. Takže teďko ten obsah té ztracené přednášky. To je 50 minutové, z těho už asi 40 minut,
35 minut věnuje teda pohybu planet kolem Slunce. Tak to je tady jediný snímek. A vidíme tady nějaký diagramy, tady rozpoznáváme asi ten Newtonův obrázek. Tak jaký jsou hlavní body jeho argumentace? Tak ten první jsem vám už ukázal. Tohle je převzato přímo z principí, je to kniha 1, věta 1 na straně 37, v té části, která se jmenuje De motu corporum, o pohybu těles. Tohle to také nakreslil Newton. Má tady nějaké trojúhelníky, které číslo je, tady je S, A, B, C, D, E, F, tady jsou malý písmenka, C, D, E, F, tady jsou nějaký Včka, Zetka a tak dále. Tohle to je, jak si to překreslil Feynman na jednom z těch tří papírků tuškou. Všimněte si, že to je úplně stejný. Sko je tady, Ačko je tady, Bčko je Bčko, malý C, velký C, tady je poznamenáno equal times, prostě stejné časy. A to je všechno, co ten Feynman měl jako rozmyšleno, přišel do té posluchárny a také tam prostě přednášel na kresu. Takže co měl na mysli prostě? Co měl tady na mysli? No chtěl dokázat, tak jak to už ostatně udělal Newton, že z druhého Keplerova zákona plyne Newtonův gravitační zákon, přesně řečeno ta jeho první část, totiž, že síla je dostředivá, že míří ke Slunci. A ne tečně, jak se ještě omylem domníval Kepler. Kepler si myslel, že že planety běhají kolem Slunce, že do nich takhle nějaká síla postrkuje a proto běžejí dopředu. Takže ten velký pokrok Newtonův je, že si uvědomí, že to tak není, že tam je jenom radiální síla, že v tom kolmém směru ty planety běhají setrvačně, jako tak nějak volně, tam není žádná tečná síla. Takže to je důležitá věc a tu Kepler, teda Newton dokazuje hnedle na začátku a Feynman taky. Totiž, že druhý Keplerův zákon, nejenom, že z něj plyne, ale ekvivalentní tomu, že síla je přesně dostředivá ke Slunci. Tak a to všechno je vidět z tohoto obrázku. Můžete si dívat na Feynmanův obrázek nebo Newtonův a je to stejný. Vidíte to, že to tak musí být? To přeci je jasně vidět, když se nad tím zamyslíte, ne? Tak já vám dám nápovědu, kterou jsem si nastudoval z toho, když jsem to poprvé u toho Feynmana viděl, a je to geniální prostě úplně. Tak pojďme rozebrat tam ty trojúhelníky. Máme tady, omezíme si to jenom na ten Slunce, tady je počáteční poloha planety A, B, a pak teda po té dráze by nějak zakřivovala C, někam sem, vidíte, jak to takhle běží dál a dál a dál. No ale je tady ještě tohleto C a tohleto V. Tak a teď ta argumentace je následující. Samozřejmě je to diskretizovaný čas, jo? Pak musíme ten čas zkracovat a udělat malý trojúhelníčky a udělat z toho spojité trajektorie, jo? Ale tak uvědomme si, že to je nějaký krátký okamžik a jsou to takový nějaký trojúhelníčky, abychom si je vůbec mohli nakreslit. A teď. Především, úseky pohybu jsou za stejný časový interval. To znamená úsek třeba jedna minuta, nebo jedna sekunda, nebo jeden měsíc, to by bylo možná moc, ale v zásadě nějaký krátký časový úsek. A za ten úsek, kdyby nebylo sluníčko, podle zákona setrvačnosti, což je první Newtonův zákon, se planeta dostane z bodu A do bodu B a pak do bodu malé C a pak dál a dál a dál a dál. Běží rovnoměrně přímočaře po přímce, po této přímce takhle nahoru a ty úseky budou stejné, protože nepůsobí žádná síla, tudíž rychlost je konstantní. Tak ovšem, je tady Slunce a to působí nějakým způsobem. A řekněme, předpokládejme, pojďme to dělat tak, že gravitačního zákona uděláme ten Keplerův zákon, ale uvidíte, že to můžeme otočit pak i naopak. Takže víme, že síla je dostředivá. Tudíž tento okamžik jakoby B působí síla, která míří semhle. Že? A ta způsobí, že už ta nebude setrvační pohyb, ale že ta planeta bude stažena, začne padat s nějakým zrychlením směrem k centru a místo do bodu malé C se dostane do bodu velké C. Takže to je ta logika té věci. Jo? Setrvačně rovně, ale zatáhá to sluníčko radiálně a tudíž v tomto směru této spojnice rovnoběžně se to přesune z bodu C do bodu velké C. A to je ten další bod. A pak to zase platí znovu, on to zahýbá, zahýbá a zahýbá a takhle to postupně opíše nějakou tu zakřivenou dráhu. Takže pojďme, jak to funguje. Setrvační pohyb je z bodu A do bodu B do bodu malé C. Ovšem, dostředivé zrychlení způsobí stažení z bodu C do bodu velké C, přičemž toto, tento úsek je rovnoběžný s tou působící sílou. Že? A teď, plochy trojúhelníku S A, B, to znamená ten první úsek, a S, B, to malé C, kdyby to bylo setrvačné, jsou stejné. No proč? Protože mají stejně dlouhé základny. A, B je nějaká úsečka, stejně dlouhá jako B, malé C, kdyby to bylo setrvačné, že? A současně tyto dva trojúhelníky mají společnou výšku, a totiž ten bod S. Souhlasíte? Takže ještě jednou, tady mám trojúhelníky S, A, B, a SB malé C musí mít stejnou plochu, protože mají stejnou výšku,
To znamená vzdálenost této přímky od tohoto bodu. No? A současně tento úsek je stejně velký jako tento, a tudíž jedna polovina základná výška. Takže plocha trojúhelníku prvního SAB a toho, kdyby to bylo setrvačné, je stejná. No jo, ovšem, platí taky, že ten trojúhelník, tenhle ten druhý do malého C, je stejně velký jako ten skutečný SB velký C. Zase ze stejných důvodů. Zase to jsou trojúhelníky, které mají stejnou základnu. Ta základna je tentokrát velký S a velký B. Vidíte, to je společný jak pro tento trojúhelník, tak pro tento. A mají také stejnou výšku, protože tohleto stažení CC je rovnoběžný s SB, protože síla působí radiálně. Geniálně prosté, ne? Tak toto je Newtonova úvaha cirka rok 1684, možná i dřív, kdy si uvědomí na základě těchto zcela elementárních úvah o setrvačnosti a tom, že to je dostředivý, že trojúhelník první je stejný jako tento a ten je stejný jako tento, tudíž SAB je totéž jako SBC díky transitivitě a tudíž platí zákon ploch. Že ať už ta planeta běží jakkoliv, tak když je radiální dostředivá síla gravitační, tak to opisuje vždycky stejné plochy, jak nám zjistil Kepler tady v Praze v roce 1602, řekněme. Ano. A argumentaci můžete otočit na druhou stranu. Jestliže platí zákon ploch, no tak si ty trojúhelníky takhle nakreslete a zjistíte, že ta síla, která na to tahá, musí působit radiálně, tudíž je to ekvivalence v podstatě. Takže ať tak nebo tak, Newton přišel z druhého Keplerova zákona na to, že gravitační síla je dostředivá, radiální, nikoli vtečná, jak si ještě omylem, no ale bylo to kolik, 80 let před ním, že myslel Kepler tady v Praze. Gravitační síla je radiální. Shrnuto, to jsou obrázky tamhle z té knihy, znova vidíte, tady jsou ty trojúhelníky, tento trojúhelník a tudíž platí, že tyto úseky jsou, mají stejné plochy, zákon tak. Teď musíme udělat druhý krok. Druhou část gravitačního zákona z Keplerova zákona číslo 3, takže pojďme si to připomenout zpátky. Teďko musíme dokázat to podstatné, že síla ubývá s kvadrátem vzdálenosti od centra. A to se dokazuje z třetího Keplerova zákona. Jo? Takže druhý a třetí Keplerův zákon poslouží k určení gravitačního zákona. A Newton a Feynman pak fascinován udělá pak to, že z tohohle pak odvodí, že je konzistentní Keplerův zákon číslo 1, to znamená, že planeta běhá po elipsách. Přesně řečeno, že ten první zákon je kompatibilní s tímto zákonem. To je v podstatě ta logika věci. Takže pojďme teď na tu druhou část. Newtonův gravitační zákon z K3. Když nalistujete stranu 41 v knize 1, je ty 4 v Newtonových principí, tak tam dostanete tuto stránku a to je vše. Je tam tento obrázek dvou kružnic a tady je nějaký korolary a ještě další na další stránce a to je všechno. Takže zase vidíte, jako není tam žádná diferenciální rovnice, není tam. Jsou tam jenom nějaké krásné mechanické elementární úvahy, z kterých vyplne tato fundamentální věc, že síla ubývá s kvadrátem vzdálenosti třetího Keplerova zákona. Třetího Keplerova zákona plyne, že gravitační síla klesá s kvadrátem vzdálenosti od Slunce. Newton uvažuje kruhové trajektorie, tady je vidíte nakreslený, a Feynman taky, ale argumentuje jinak. Když si poslouchnete jeho přednášku nebo přečtete ten přepis, tak Feynman tam přímo říká v překladu toto. Následující důkaz už nepochází od Newtona. To, co tam prezentoval na té ztracené přednášce v roce 64. Protože jsem zjistil, že ho nedokážu dobře sledovat. Takže Feynman tady najednou vzdává tu snahu jít těma principiema, jo? Protože obsahuje hodně vlastností kuželoseček, které on jako nezná, protože ho to nikdo nenaučil, tak jako nás už nikdo nenaučil některé vlastnosti kuželoseček, když některé jsem tady zmiňoval, které jsou pěkné, že? Takže Newton tenkrát věděl spoustu geometrických věcí a Feynman už ne a proto. Co udělal? No tak jsem ukuchtil jiný důkaz. Tam fakt říká slovo kukt, jo? Jako, že fakt uvařil, ukuchtil svůj vlastní důkaz. Takže tady se už Feynman odchyluje od Newtona a já vám pak na konci řeknu, jak to ten Newton myslel na tomto obrázku. A řeknu to až nakonec. Jo? Feynman začne používat takzvaný rychlostní diagram. A to je krásná věc, která se nám bude promítat i v tom dalším třetím důkazu těch elips. Neboli česky takový zvláštní slovo hodograf, převzato z angličtiny, hodograf. My všichni umíme kreslit polohový vektor jakožto funkce času, že jo? Třeba máme počátek toho vektoru polohy planety, je v tom Slunci a teď kreslíme vektor teď a potom kreslíme časovou funkci polohy vektoru. Ale úplně stejně můžeme kreslit časový vývoj vektoru rychlosti.
ze stejného počátku, rozumíme si. Jako ty R-ka kreslíme ze stejného počátku, ale vektor rychlosti taky můžeme kreslit ze stejného počátku. A tomu se říká hodograf, a je to velice užitečná pomůcka, jak za chvilku uvidíme, a je jádrem toho důkazu, dokonce dvou důkazů, až na to, že nám to zase ve škole nikdo jako moc neříká, že existuje něco takového, že to je užitečný. Je to možná už trochu zbytečný, ale teďko historicky to uvidíte důležitý. Takže kreslíme vektor rychlosti jakožto funkce času. A to bude smysl toho snažení. Takže, abychom to měli jednoduchý, pojďme se omezit stejně jako Newton a Feynman na kruhové dráhy. Jednu kruhovou dráhu. Představte si, že tohle je polohový diagram. Mám počátek, je tady, to je polohový vektor třeba nějaké planety na kruhové dráze a ta tady takhle běhá. Tak tohle všichni známe. Ale ta planeta v každý okamžik má nějakou rychlost, že jo? To je nějaká tečna, která má nějakou délku, ale hlavně je kolmá na ten průvod, že je to na kružnici. Souhlas? Kdybychom byli kousek dál, tak R míří sem a V míří takhle. Takže ten vektor bude mít si se stejnou délku, protože to je konstantní rychlost, pravidelný pohyb po kružnici, že jo? A bude mít jiný směr. A my si to vykreslíme tak, že tenhle vektor rychlosti a tenhle nakreslíme do společného počátku. Takže takhle se bude popisovat jako ten vektor té rychlosti jakožto funkce času. A protože ta rychlost je konstantní při pohybu po kružnici, no tak to samozřejmě bude zase kružnice, souhlas. A dokonce jak jednou ta poloha to oběhne, tak taky oběhne ten vektor rychlosti. Je to kruhový rychlostní diagram. Je to jako kdybyste měli, to je vlastně takhle ty ukazovátka, tady ty hodiny, že jo, tak ta rychlost je takhle, že jo. Takže já mám dva ciferníky. Jeden mi ukazuje okamžitou rychlost a druhý mi říká okamžitou rychlost. Jak se otočí poloha, tak se otočí rychlost. No, takže já mám dva ciferníky, které takhle jako se točejí, oběhnou to za stejný čas a vždycky rychlost je kolmá na B, je kolmá na R. Souhlas? Takže zkuste se naučit dívat, proto další to bude důležitý, tak, že máme R jakožto funkce času a příslušný V jakožto funkce času. A to jsou dva ciferníky, které pro ten kruhový pohyb jsou takhle triviální. Dva kruhové diagramy to jsou. No. Tak a teď přijde ten Feynmanův důkaz, který spočívá v tom, že si uvědomíme, že rychlost je změna polohy a zrychlení je změna rychlosti. To znamená, když se podíváte na tohle, že jo, tak to je změna tady tohodle, že jo. R bylo tady, pak je tady a ta tečna, že jo, sečna, je tato. A podobně, když udělám V teď a V později, tak to bude zase to zrychlení. Takže platí něco takovéhleho, jo. Mám rychlost a změnu, mám polohu a změnu polohy, to je rychlost. A tam míří takhle kolmo na tohle. A podobně v tomto diagramu, když mám tohleto rychlost, tak změna té rychlosti je zrychlení. Že? Ano? Takže můžu jít zase dál. Že? Takže kolmice na polohu je rychlost a tohleto je ta rychlost, tato, že jo? A její změna je zrychlení. A teď si všimněte, rychlost je kolmé na polohu, a zrychlení je také kolmé na rychlost a tudíž zrychlení míří stejně jako polohový vektor. Čím vše zpětně zase ověřeno, že platí, že to je dostředivá síla, že zrychlení je jenom radiální, že jo, což u kružnice je takřka triviální tento výsledek. A nejenom to, můžeme spočítat velikost. A velikost je v podstatě triviální, protože V je konstantní a R je konstantní a A je konstantní, no tak je to prostě jenom, že zrychlení je rychlost za čas, ne? Takže A je lomeno V, A je V lomeno T, ale rychlost je zase R lomeno T, že jo? Protože rychlost je konstantní a R je konstantní. Tak to tam dosadíme a dostaneme, že zrychlení je R lomeno T na druhou, že? Trivialita. Takže A je V lomeno T, V samo je R lomeno T, takže zrychlení je R lomeno T na druhou. A teď se půjdeme třetí Keplerův zákon, který říká, že T na druhou je úměrné R na třetí. Takže sem dosadíte, máte R lomeno R na druhou, T na druhou, což je R na třetí, a R lomeno na třetí je lomeno na druhou. Hotovo. QED. Nádher. Gravitační síla při pohybu rovnoměrném po kružnici klesá s kvadrátem vzdálenosti. A to je v podstatě přesně zase úvaha teda Feynmanová a podobná, trošku jinak vedená, ukážu za chvíličku, Newtonova. Takže co máme vybudováno? Z druhého a třetího Keplerova zákona takto Newton a po něm kdokoliv další, Feynman a my, můžeme zkonstruovat Newtonův gravitační zákon, že síla je radiální a ubývá s kvadrátem vzdálenosti. Nádhera. Tohle, kdyby mohl ten Feynman, anebo teda Newton, říct tomu Keplerovi, tak by byl Kepler úplně nadšený, ne? Protože najednou mi došlo, po čem tak dlouho pásl, protože on popsal perfektně kinematiku toho pohybu.
ale neznal ještě tu dynamiku, ale byl kousíček od toho, prostě stačí jenom malinko a mohl na to přijít taky v nějaké trošku možná pozměněné podobě, takže kdyby se takhle mohl vrátit zpátky ten Newtona nebo mi a říct mu to, tak by byl evidentně Newton nadšený. Jak to, že to neběží? Vážně, asi došly baterky. Tak je zastavený čas. Tak, když to chcete přesně, tak si tam dáte to, že rychlost je 2π r, což je obvod za čas, a a je 2π b lomeno t a dosadíte a dostanete to s tím 4π na druhou a to je nepodstatné. Takže v zásadě toto je argumentace číslo 2. Tak, když přichází finále. Newton ví, jak ubývá síla. A teď potřebuje nějak zjistit, jestli to je kompatibilní s těma elipsama. Že to spolu komunikuje, že z tohohle zákona plynou elipsy a nebo aspoň to, že když ty elipsy máme, tak platí, že to je kompatibilní s tímhletím zákonem. A to dělá zde. V páté větě první knihy na straně 44, tohle to bylo na straně kolikátý? Je to vrátit zpátky. To je strana 41, tam to běží prostě stránka za stránkou, v podstatě na pár stránkách je to vybudováno v principích. Takže na straně 44 je tam tohle, tahle slova, tenhle vzoreček a tenhle obrázek. Argumentace je následující. Newton odvodí nějakými geometrickými úvahami a tak dále, že síla, která působí mezi, pardon, tak zase vidíte tady něco jako tu kus elipsy, planeta je tady v místě P, tady je S jako slunce a planeta by rovně běžela bez přítomnosti slunce rovnoběžně do R, ale zase tady zapůsobí ta gravitační síla přímo do slunce, takže ta planeta zrychlí a spadne z bodu R do bodu Q, to je Qčko. Newton odvodí, že platí tento vzoreček. Ta síla, její velikost je úměrná QR, což je tato vzdálenost, o kolik to spadne, lomeno kvadrát SP, což je vzdálenost planety a slunce, a QT, což je výška tady toho trojúhelníka. Jakoby. Takže tohle odvodí geometricky. Všimněte si, tady to přímo takhle píše. Jo? To je ono, to je ten vzoreček, jenom je tam napsáno reciproka, jo? Reciproke, vidíte, takže to je opačně. Jo? A mimochodem ten kvadrát píše quad. My píšeme na druhou a on tam píše kvát a je to totéž. Jo? Takže dá se to číst, když se člověk na to chvilku kouká, tak pochopí, co tam je napsáno. Je tam napsáno tohle. No a Newton, protože byl vzdělán v geometrii velice dobře, tak věděl, že platí pro elipsu tenhle ten vztah, že QR lomeno QT na druhou, neboli tato vzdálenost lomeno tato na druhou, je pořád konstanta, když také ten bod Q se bude hejbat po elipse. Tak a protože tohle to platí, tak tahle ta část je konstanta, všimněte si, QR je tohle, QT na druhou, takže tohle je konstanta, tudíž síla je 1 lomeno SP na druhou a SP je vzdálenost slunce a planety na druhou, hotovo. Takže pro elipsu platí, je to kompatibilní s tím, že síla ubývá s kvadrátem vzdálenosti, a nebo to zase můžete otočit, říct, že když platí tahle ta věc a tohle je tím pádem konstantní, tak platí tohle a tím pádem se zkonstruovali vlastnost teda pro tu elipsu, takhle bych to řekl. Tohle platí z důvodu kinematických a dynamických. Tohle to jsme postulovali jako nový gravitační zákon a tudíž tohle musí platit a to platí pro elipsu, takhle bych to řekl naopak. Jo? Takže zase tam nebo zpátky, Newton gravitační zákon, odvozený z K2 a K3 je kompatibilní s K1 neboli elipsu. Takhle to udělá Newton. Toto je Newtonova argumentace v principu. Ale tu právě Feynman, jak tam sám otevřeně krásně přiznává, není schopen dosledovat. A to je přesně ten okamžik, kde on se ztratil, protože když se na to díváte, tak nevěříte, že tohle platí. Protože vy potřebujete tuhle tu vlastnost elipsy, kterou už nikdo z nás nemá. Já ten vzoreček taky neznám. Teď už ho používám a říkám ho, ale nikdy jsem si ho nedokázal. Asi by to šlo nějak analyticky, že by si člověk dělal nějakou aproximaci a kdyby tam počítal, co se tam děje nějakýma metodama, nějakých výpočtů, nějakých křivek. Ale v zásadě tohle to je vlastnost, kterou měli lidi v Newtonově době, možná i znal už i Kepler, možná i znal Marcus Marci, já nevím. A my už ji neznáme, protože nás ji nenaučili. A je to pravda. A to použije Newton, aby dokázal to, co chce. Takže je to nepochopitelný, když si to nedělali, ani Feynman to prostě nepochopil. A tak si zase uvařil nějaký jiný svůj důkaz, který je zase stejně paralelně geniální. A o něm tady teda budu povídat. Vymyslel alternativní důkaz pomocí zase toho rychlostního diagramu. Takže co už jsme se naučili, že máme polohu jakožto funkce času a taky paralelně rychlost jakožto funkce času, tak to teď použijeme k tomu Feynmanově důkazu. A to je jako finále. Takže finále je, že pohyb po elipsách je kompatibilní, že gravitační zákon souhlasí s Keplerovým prvním zákonem. Takže znova tady připomínám, že toto je polohový diagram, poloha jakožto funkce času, jak běží planeta, a tohle je příslušný rychlostní diagram. A je to potřeba chápat tak, že jsou to opravdu dva ciferníky, který jako se měnějí před očima, my bychom to mohli sledovat na obrazovce televizní, na počítači bychom si mohli kreslit polohový diagram a rychlostní současně, jak ten čas běží.
Jinými slovy, jestliže tady mám polohu A, poloha A s čárkou, tak rychlost míří z A do A s čárkou. A to je tento vektor rychlosti. Jo? Takže ten je, toto je paralelní s tímhle. Pak to zahne. A s čárkou B, ta rychlost se změní. Mění se co do směru, třeba i velikosti, no tak to je televektor a tak dále. Takže takhle já po sebe skládám ty rychlosti na těch jednotlivých úsecích, které jsou určeny těma polohama. Jasný, tak to je rychlostní diagram, znova připomíná. A teď přichází Feynmanu krásný důkaz. Rychlostní diagram. Když budete sledovat tenhle obrázek, když planeta běží po elipse, tak ten rychlostní diagram bude kružnice. To je překvapivý, ne? Jako. Pro každou elipsu, velkou, malou, tenkou, je příslušný rychlostní diagram kružnice. Hodograf elipsy je kružnice a nejenom elipsy. Taky paraboly a hyperboly a samozřejmě kružnice, kružnice. Takže každá kuželosečka, pohyb po kuželosečkách v souladu s Newtonovými gravitačními zákony a Keplerovými, je takový, že příslušný hodograf je vždycky za všech okolností kružnice. Nádhera, ne? Tak to vám musím dokázat, že pokud tomu nevěříte. No a pak už se to jenom propojí a budete v finále hotový. Takže tohle musíme dokázat. A Feynman to tam dělá v té přednášce tímto způsobem. Nakreslí nějaké obrázky. Žádný diferenciální rovnice. Který dokazují, že rychlostní diagram, co se tady konstruuje, tohle, je, když to pak zlimitíme, je to velký mnohouhelník a pak je to kružnice v limitě, když to jsou malý trojúhelníčky. Začněme tady nahoře. To je znova polohový diagram. To je tohle. A tohle je ten příslušný rychlostní diagram. Jo? Tak teď konstruujeme pečlivěji poloha jakožto funkce času zde a současně s tím rychlost jakožto funkce času, přičemž vektor rychlosti se nevlepí sem a sem a sem, ale do jednoho společného počátku. Jo? Rozumíme? Proto to vzniká tady ten střed toho hodografu. Feynman udělá ten trik, že to neskoumá po konstantních časech Keplerův druhý zákon, to je z konstantních plochách. Ale zvolí si, že tady ty středové úhly, tyhle ty jsou stejný. Delta phi je stejný jako delta phi, já nevím, třeba 0,1 radiánu a další zase 0,1 a zase 0,1. Takže on to rozseká, tu elipsu, na úseky po stejných středových úhlech, nikoli v časech, toho nezajímá. On zkoumá ty stejné úhly. To je tento úsek. Takže planeta je v místě J, pak je K, L, M a mezi tím jsou vždycky tyhle ty delta phi. A vždycky to míří radiálně, protože ta síla je radiální. Tak a teď, to je to, co jsem řekl. Feynman bere stejné úhly. A teď přichází příslušná rychlost. Tak podívejte se, když jsem zde, tak z bodu J do bodu K je příslušná rychlost. No tak si ji tady vykreslím. Tohle je toto malý J. Takže toto je vektor rychlosti, co do směru hlavně, ale taky velikosti, odpovídající přechodu z J do K. Fajn. Z bodu K do L míří rychlost jinak a to je tahle ta čára do malýho K. Tady je tohle a to je zase rovnoběžný s tímhletím a tak dále, tak takhle je to konstruováno. Jo? Takže tyhle ty čáry to jsou vždycky radiální a tohleto, když to přenesu sem, tak jsou to rovnoběžky. Toto je rovnoběžné s tímto, toto je rovnoběžné s tímto, protože to je ta rychlost, jo? Toto s tímto. Tak. Takže tyto úsečky jsou rovnoběžné, jak se tady píše a to plyne z dostřednosti zrychlení. Že jo? Pardon. Počkejte, tak teď ne. Ne, tak ty jsem jenom říkal o tom, jak míří tohle. Že? A teď budu mluvit o tom, jak se mění ta rychlost. Takže dívám se napravo a budu se dívat, porovnám rychlost zde a rychlost tady. No tak změna rychlosti je zrychlení, ne? Takže vektor, který míří odsud sem v rychlostním diagramu, je zrychlení. Ale zrychlení je dostředivý. To znamená, tohle musí být rovnoběžný s touhletou čárou a taky, že je. Tohle to je z tohoto místa ke slunci a tam působí síla, tam působí zrychlení a to je změna rychlosti a to, že rychlost se změní odsud sem. Pěkné, že? Když jsem tady, síla působí sem, zrychlení působí tak a změna rychlosti bude tahle čára. Takže toto je rovnoběžné s tímto, to je rovnoběžné s tímto, to je rovnoběžné s tímto a takhle to zkonstruju. Ergo, co jsme dostali? Mám tady tyhle směry a mám tady tyhle směry. Ty takhle můžu odpozorovat. Z toho ergo bude plynout, že tyhle ty úhly se tady zreprodukujou, že tady bude delta phi a tady bude taky delta phi. A nejenom to, jak jsou tam ty směry, jsou tam taky dílky. A ty dílky jsou, že délky těchto úseček, tohle a tohle a tohle, je stejně dlouhý. Proč? No to se dá dopočítat. Změna rychlosti, co do velikosti, směry už jsme si obstarali. Teď jde o to, jak je to dlouhý.
tahle ta část a tahle, ty strany toho mnohouhelníka teď počítám, jak jsou dlouhý. A já říkám, jsou všechny stejně dlouhý. Je to pravidelný mnohouhelník, jo? Proč? No, to je rychlost teď a potom. Rozdíl je delta V. Delta V je F krát delta T. Změna rychlosti je impuls, je to síla krát změna času, ne? Nebo opačně. Delta V lomeno delta T je zrychlení, ne? Které přes hmotnost je úměrné síle. Takže víme, že delta V lomeno delta T je jakoby F, a tudíž F krát delta T je delta V. Jasné? To je jednoduchý vztah. To je tohle. Ale máme Keplerův zákon druhý. Časový úsek je totéž jako plošný úsek. Máme zákon ploch. Za daný čas stejná plocha. Takže my můžeme přepočítat přes nějaký faktor to delta T na delta S. Takže změna rychlosti je síla krát ploška. No jo, ale síla už jsme si dokázali, že klesá s kvadrátem vzdálenosti. Takže F je uměrné R na minus druhou. Ale plocha tohle trojúhelníka je samozřejmě R na druhou krát ten úhel tam, že jo? Je to v podstatě R krát výška, to je jedna polovina, že jo, z toho. Pardon, je to R, jedna polovina základna krát výška, že jo? Základna je R a výška je R delta phi, zhruba řečeno, ne? Takže plošná rychlost je jedna polovina R na druhou krát delta phi. Tudíž tady se to krásně zkompenzuje. Síla jde jako 1 lomeno kvadrát, plocha je uměrná R kvadrát a zbyde tam jenom to delta phi. A Feynman je zvolí, že jsou všude stejný delta phi. To jsou tyhle ty úhly, jsou stejný. Ergo delta V je konstanta. Na každém úseku, tomhle, i tomhle, i tomhle, ta rychlost se změní co do velikosti stejně. O něco, co je uměrné tomu delta phi. Jinými slovy, tady máme pravidelné radiály. Jsou to radiály, které tady mají delta phi a delta phi a delta phi. Ale ty radiály jsou stejný jako tyhle ty směry, že jo? Takže tadyhle jsou stejné úhly. Delta phi je odklon v rychlosti a tady je zase odklon delta phi a tak dále. Je to tak? Takže my máme něco, nějaký polygon, nějaký mnohouhelník, který se vždycky změní o delta phi a zase delta phi a delta phi. A navíc ty délky jsou všechny stejný. No tak je to pravidelný polygon, pravidelný mnohouhelník, QED. To je Feynmanova genialita, ne? Jako je jiná než ta Newtonová a dokáže tu též věc. Jo. Takže dokázali jsme ergo, že rychlostní diagram pro pohyb planety na libovolné elipse, ale taky parabole, hyperbole, je prostě pravidelný mnohouhelník a samozřejmě v limitě spojité je to kružnice, že jo? Takže hodograf, rychlostní diagram pohybu každého objektu v centrálním poli Slunce je kružnice. Překvapivě. Hotovo. Vypadá to nějak takhle. Jak to máme číst? Já to za chvíličku ukážu. Tady mám nějaký střed a když chci vědět, jaká je rychlost nějaký okamžik, tak je to délka tahleta. Za chvilku ta rychlost míří jinam a je kratší. A pak je ještě kratší a pak míří na druhou stranu a je nejkratší. Tak no to je přesně rychlost. Pericentru je největší a v apocentru je nejmenší, přesně proti sobě, souhlas. No to je ono. To je tahle ta prostá věc a tady to máme také znázornění. Platí to pro každou kuželosičku. Takže hodograf je kružnice pro každou, no, takže nejdřív tady nahoře, když máme elipsu, no tak běháme, jako poloha je tahle ta elipsa, když jsme v pericentru, tak rychlost je největší a míří sem. A to je tahle ta rychlost, podívejte se, rychlost v pericentru je tato rychlost. To je jednička, dvojka je sem, trojka je sem, čtyřka, takže oni se postupně stáčejí. Dvojka je tohle, trojka je tohle, čtyřka je tohle. Nejmenší to je samozřejmě, když to je v apocentru a ta rychlost je jenom tahle ta V v apocentru a to je tahle a takhle to tam běhá. Toto je hodograf planety na elipse. A je to kružnice. Takže podstatný je, že tady máme nějakou řídící kružnici, tady máme nějaký excentrický bod a spojnice vždycky libovolného bodu na tom hodografu s tím středem nám říká vektor rychlosti. Já po chvilku později smířím jinam a je kratší nebo delší. Takhle to platí pro parabolu. To je tehdy, když ten excenter se ocitne na kraji. Můžete se zase promítnout, že tady mám jako rychlost největší, to je tadle. No ale protože mám asymptotiky, tak nemůžu nikdy jako to mít na druhou stranu, se zhruba řečeno. Tak v klidu doma si to třeba promyslet, pokud vás to baví a chcete. A když dokonce ten excentrický bod je vně té kružnice, no tak tady mám nějaké asymptotické rychlosti a to odpovídá pohybu po hyperbolách. A mimochodem tohle přesně pak používá v závěru té přednášky Feynman, když odvodí na pár řádcích Rutherfordův vzoreček pro rozptyl
alfa částice na jádru zlata. Prostě. Takže on tam prostě spočítá z toho hodografu ten úhel a to přepočte na ten rozptylový úhel a odvodí Rutherfordův vzorec. Tomu už se nebudu vůbec dostávat, není to ani v téhleté knížce, ale jako dá se to udělat taky v podstatě s nějakýma elementárníma vzorečkama. No on je zastavený, já nevím, co se stalo. Asi došly baterky. Můžu povídat nekonečně dlouhou dobu. Nebudu. Jsme docela daleko v tom vykladu. Tak prosím, pokud jste to nevěděli, tak jsem vám tady sdělil velice zajímavou věc, že hodograf, rychlostní diagram pro libovolnou kuželosečku, libovolný pohyb v centrálním poli, gravitačním, a také kulombickým, což je taky jedna mér kvadrát, je prostě kružnice s nějakým excentrickým bodem a to vám říká, jak se rychlost vyvíjí v čase. Tak a teď už je finále, to je poslední slide Feynmanovy argumentace. Máme polohový diagram a máme rychlostní diagram. A jsou to ty dva ciferníky. Jeden říká, jak to mám udělat, aby se to viděli opačně. Teď fakt nejsem schopen to překlopit. Takhle, takže takhle, ale touhletou rukou, že jo, to je tamhle. Takže takhle běží ta planeta a ukazuje to, kde je. A současně s tím má nějakou rychlost. Že? A když jsem tady, tak má tuhle. Takže tady se otáčí ty rychlosti, tady ty polohy. Takže takhle se nám to tady nějak mění. Tohle běží asi po elipse a tohle běží po kružnici. To jsou to dva ciferníky. Eliptický, doufejme, a kruhový. Polohový a rychlostní. Tak pojďme se na to podívat. Tady je ta poloha. Tohle to bude třeba nějaký pericentrum a planeta doběhla do nějakého bodu P, kde tento úhel je theta. Běží po té trajektorii a tečná rychlost samozřejmě míří takhle. To je okamžitá rychlost v tomto bodě. A ta je přesně vykreslená v tomto diagramu rychlostním. A je to tahle ta rychlost. Podívejte se, toto je rovnoběžné s tímto a říká to, když jsem v bodě P, to je poloha planety, tak tomu odpovídá tento bod na té kružnici rychlostního diagramu. Když spojím tento bod s tímto bodem, tak mi to přesně říká, co do směru i velikosti, okamžitou rychlost nalepenou v tomto bodě. Kdybychom byli dál, tak to bude takhle, bude to kratší a jiná a bude to mířit větší theta, takže to bude taková vzdálenost a tak dále a tak dále. A teď přichází finále, kde budeme muset zúročit ty dvě věci. Teď si musíme vzpomenout na konstrukci elipsy pomocí řídící kružnice, neboli na tento obrázek, který už teda má tam ten Marcus Marcí a pak Feynman a někdo všechno. My totiž můžeme použít ten rychlostní diagram, který je vždycky kružnice, že je to řídící kružnice konstrukce té elipsy. To je ta idea, jo? Takže ještě jednou. My tento diagram, což je vždycky kružnice, rychlostní diagram toho pohybu, budeme interpretovat jakožto řídící kružnici pro konstrukci elipsy přesně tímto postupem. To je ten Feynmanův důkaz. Ergo, jak jsme to říkali, musí platit toto, že když mám nějaký excentrický bod, tak to bude tento bod, co se tady jmenuje O. Rychlostní diagram je tahle kružnice, no to bude řídící kružnice tohle. No a my teď si řekneme, aha, spojnice centra s tím bodem libovolným, no to je tahleta, která má ten úhel theta, stejný jako úhel theta tady. To byly ty delta phi, které byly stejný v poloze i v rychlosti. Jo? Tak tento úhel, to je důležitý, je stejný jako tohle, to je tady zdůrazněno. Jo? No, takže to bude ten úhel a ten excentrický bod je tenhleten. A tudíž, když se na to podíváme, ta okamžitá rychlost, což je tahleta rychlost, no to musí být spojnice toho E s tím O. To znamená, ten rychlostní diagram je v podstatě takový, že ta rychlost tady odpovídá té spojnici toho excentru s tím bodem, excentru s tím bodem. Takže tohle nám říká tu okamžitou rychlost. Jenže my potřebujeme semhle nalepit tečně. A tudíž ten rychlostní diagram musíme otočit o 90 stupňů. A tím se z toho stane tahle ta osa té spojnice a ta je ta tečna k té elipse. Takže zkrátka, uděláme tuto konstrukci, kterou jsem tady znovu jako naznačil, že totiž vezmeme ten rychlostní diagram řídící kružnice elipsy, ale jenom to otočíme o 90 stupňů. To, co tady mířilo nahoru do toho bodu malý je, teď míří doprava ke dveřím. Tenhle ten úhel theta je tady, nebyl nahoru a teď je tady. Bod P byl tady, je tady. No a tohle byla ta okamžitá rychlost, tak ta je teď tady. Že? Souhlas v tom diagramu. Ale ten diagram je otočený o 90 stupňů jako umělé násilím. My jsme ho tak udělali, aby jsme kreslili do jednoho obrázku jak polohu, tak teda tu rychlost. Jo?
Takže teď se přes sebe začne překreslovat polohový diagram s hodogramem, rychlostním diagramem, což je kružnice, ale otočeným o 90 stupňů. Tím pádem máme tento obrázek. No a argumentace je teda následující, jestliže planeta je v tomto místě P, že? Což odpovídá tomuto středovému úhlu theta, tak si odečtu, co tam je, no a já spojím tento bod, že jo, který tady je s tímto bodem. To by měla být ta rychlost okamžitá, ale my jsme to odličili 90 stupňů, takže musím vzít kolmici k tomu. A kolmice tam míří takhle kolmo na to. No a když vezmu přímo osu, no tak je to tečna k té elipse, kterou zkonstruji pomocí této procedury, kterou jsem tady na začátku říkal. Tak tady jako se udělá několik drobných kroků, který je dobrý si doma v klidu promyslet. Ale v zásadě ta idea je v tom, že použiju rychlostní diagram, o kterém jsem dokázal, že je kružnice, a učiním z něj řídící kružnici elipsy v této konstrukci, ale otočí se to o 90 stupňů, takže nemluvím o této spojnici, ale o její ose, no ale ta její osa je právě ta tečna k té elipse do té konstrukce a tudíž je zkonstruováno, že když tam je elipsa, tak je to všechno krásně kompatibilní a funguje to a naopak vlastně taky. Takže toto je kuriózní a ne úplně... Není to úplně průzračný, jako člověk tam má nějak z té pochybnosti, jestli to je jednoznačný, ale já tady teď jenom chci říct, že to vypadá konzistentně a že to je, že ta konstrukce je v pořádku. A pokud se vám to nelíbí, tak si stěžujte Feynmanovi, protože já tady jenom reprodukuju, jak to ten Feynman říká a říká to tímhle tím způsobem. Může tam i v detailu ještě nějaký slovíčka navíc, že argumentuje, že to je jako konzistentní konstrukce. Takže to je hotovo. Konstrukce elipsy přes tohleto přehýbání. Z rychlostního diagramu otočeného 90 stupňů. Schrnu to v jedné větě. To je finále, QED. Takže vypadá to nějak takhle. Je animace, kterou jsem stáhl, takže můžete se na to chvíličku koukat. A můžete to nahlížet dvěma různými způsoby. Jednak je to, jak z řídící kružnice konstruuji elipsu. A dělám to tak, že tady se pohybuje rovnoměrně nějaký bod, nebo to je jedno, jestli rovnoměrně. A já vždycky vezmu tu spojnici toho ohniska s tím bodem a vezmu osu. A ta osa je neustále a neustále tečná k té elipse a jako obalová křivka nám vyrábí tu elipsu a běhá to takhle do kolečka. To je jeden pohled na ten obrázek. A druhý je to, co tady vykreslujeme, je hodograf nebo je rychlostní diagram, ale otočeně o 90 stupňů. Jinými slovy, vy se můžete dívat na to, na tuhletu spojnici toho excentru s tím a říkat si, jo, to je okamžitá rychlost při tom pohybu, co do směru i velikosti. Takže se to postupně mění. Rychlost narůstá, tak je největší, to by bylo někde v pericentru a na druhé straně, až to bude mířit semhle, tak je to ta rychlost apocentru, přesně proti a byla největší a teď je nejmenší. Takže tento obrázek můžete interpretovat dvěma způsoby. Řídící konstrukci elipsy keplerovský a současně animovaný hodograf, animovaný diagram rychlosti a jsou teď jenom přeložený přes sebe, protože jedno se otočilo o 90 stupňů a je to vlastně jedno a to tež. Tak teď už je to snad víc vidět, že to funguje dohromady nějak takhle. Tohle nám ten Feynman chtěl říct. Takže můžeme se na to chvilku ještě dívat, já myslím, že to stačí. Tak a to bylo hlavní povídání v zastaveném čase, takže po hodině, tak dneska to vypadá dobře. Dneska jsem povídám hodinu a řekl jsem Feynmanovu přednášku, protože víc už k tomu není co dodat. To další je moje nadstavba taková historická. Tak já bych se teď rád vrátil k tomu, jak to tenkrát bylo doopravdy. Jak to tenkrát a co Kepler udělal, co udělal Newton a jak to nějak spolu komunikuje s tím, jak to ten Feynman nám převyprávil po 300 letech. Takže znova, to je přepis té přednášky, kterou už tady teda se nebudu pokoušet poučit. Co tam jako má? A všimněte si, že on tady má po té, co říká, že, a mně se tam strašně líbí, že říká, že tu přednášku dělá jenom pro radost. Svoji a těch posluchačů a že z toho nikdo nebude zkoušený, takže to všichni můžou užívat. Že jo? On to fakt udělal jako výjimečně. Ale v té druhé části má tu historii, tak znovu připomenu, jsou tam ty hlavní protagonisté a my do nich nahlídneme. Takže teď připomínám, že tady říká Feynman přímo. Historie našeho fyzikálního tématu se odehrála v jednom z nejdramatičtějších okamžiků, kdy Newton náhle pochopil spoustu věcí z tak mála věcí. Teď už víme, co tím myslel, že jo? Ten Newton jenom hezky geometricky uspořádal známá fakta a nahlédl mnohem dál, že jo, než Kepler před ním. A historie tohle objevuje samozřejmě dlouhý příběh. O Koperníkovi, Tychonu Bráhe, to fakt Feynman říká, že jo, který změřil polohy planet, a Keplerovi, který našel zákony, které empiricky popisují pohyb těchto planet. A potom Newton přišel na to, že pohybům planet může porozumět, když vysloví jiný zákon, jiné zákony. Takže já tady teď se ještě zmíním teda o Koperníkovi, Bráhem, Keplerovi a Newtonovi a to nás samozřejmě dovede částečně do Prahy. Takže
Koperník odstartoval samozřejmě revoluci, tím svým dílem o objezdných nebeských sfér, vydáno 1543 v Norimberku nákladem asi 500 výtisků. V podstatě v měsíci, kdy on umírá, je to prostě dílo, které dostal na smrtelném loži prostě do ruky. Takže je to ten rok, kdy on umírá, je to celoživotní dílo, 20-30 let úvah, měření a tak dále. Toto je rukopis toho, té nejpodstatnější části, kde tam dává to sol, to sluníčko do středu, všeho, čím narušuje Aristotela a tak dále. Ale o tom teď není dnešní přednáška. Máme Koperníka. Ten rukopis, tady ho vidíte, De revolutionibus, je dneska v Krakově, v knihovně Jagellonské univerzity. Ale nebyl tam vždycky, ještě před 100 lety, byl tady v Praze. A co se zdáví, je neuvěřitelné. Že rukopis je z jednoho nejdůležitějších děl v historii vědy, byl tady v naší univerzitní knihovně po dobu asi 300 let, nebo tak nějak, musím spočítat. 400 let, 300 a něco let. Jak je to možné? Proč se Koperníkův rukopis mohl dostat do Prahy a jak? Abyste nevěřili. Díky Komenskýmu. Jan Amos Komenský, který putoval jako študák po západní Evropě, po těch univerzitách, tak když se vracel zpátky do Čech, tak v Heidelbergu v roce 1614 to koupil. Takže chudý student Komenský dal poslední svý peníze a pak šel nějak pěšky, nebo já nevím, jak. No, dal za to, že koupil rukopis Koperníkova díla. Jako, to je neuvěřitelný příběh prostě. Jo. A opravdu tam je napsaný, tady můžete přečíst, jako 1614, tady je januári 17. Johannes Amos Nivánus. Nivánský, že jo, z Nivnice, že jo. Takže to tam je vypsané, že to opravdu vlastnil a kdy to koupil v Heidelbergu. Tak to je příběh, který to propojuje zase s Prahou možná nečekaným způsobem. Později se to dostalo samozřejmě po Bílý hoře a znáte ten komplikovaný příběh, že do knihovny Nosticů v Praze a pak do univerzitní knihovny. Až v roce 1953 si komunistické vlády Polska a Československa vyměnili rukopisy. Takže my jsme jim předali tenhle rukopis do Krakova, oni nám dali rukopis Labirintu světa od toho Komenského. Prostě takhle jsme si to vyměnilo ty místa. Jo. Tak to je příběh, který nemůžu nezmínit, když o tom mluvím. Tak to je zajímavost. Koperník spustil samozřejmě revoluci, protože měl velkou odvahu přeuspořádat kosmos dynamicky správně. Tam ani nešlo o tu kinematiku. Samozřejmě Koperník tam pořád má jenom ty kruhové pohyby, spoustu deferentů, epicyklů, ekvantů a všeho možného a je to šílená soustava, pořád. A on celý život vlastně rektifikoval ty své kružnice, aby to fungovalo lépe než ten Ptolemaios a vlastně se mu to moc nepovedlo. V něčem to fungovalo líp a v něčem hůř, měl tam asi o 4 kružnice míň, ale pořád jich bylo 40 nebo kolik. Prostě, takže nešlo o tu kinematiku, ta vlastně, ale ta dynamika byla už správně. Prostě to, že do toho středu dal slunce, který je nejhmotnější ve sluneční soustavě, tak umožnil pak Keplerovi zanalyzovat ty pohyby a Newtonovi. Takže to byla velká odvaha. Takže možná spustil i něco, co třeba sám ani třeba nedomyslel a nechtěl, ale bylo to klíčové. Takže pak už vedla cesta až k Newtonovi, ale šla teda přes Keplera a Bráheho. Byly tam dva kroky. Protože Kepler pomocí přesných běžení Tychona Bráhe pak odstranil ty všechny kružnice a naradil to jednou elegantní elipsou a zákonem ploch. Tak to je první krok, jo? Že když už Kepler byl přesvědčený Koperníkovec a od samého začátku dával to slunce do toho středu a tak mu vycházely pak ty výpočty daleko líp a tak dále. Takže, a protože slunce se moc nehejbe těma planetama, naopak slunce hejbe planetama, že jo, tak se to dalo dopočítat, dalo se to uchopit, že jo? Jinak by to nebylo možné. Jasně, že kinematicky je to ekvivalentní, ale dynamicky to není ekvivalentní, kde je teda střed té vaší soustavy, který to počítáte. A tahle ta cesta od o objezích. Astronomie nova, Praha 1609, to trvá v podstatě 70 let, takže tam je 70-leté období velice klíčové, kdy vzniká moderní věda, moderní přírodověda. Kepler kompletně udělal kinematiku pohybu planet, protože první Keplerův zákon, elipsa, vám říká, po jaké dráze to běhá, po elipse. A druhý Keplerův zákon, zákon ploch, vám říká, jak jsou tam ty úseky časovaný, tady víc a tady míň. Takže když spojíte K1 a K2, tak máte kompletní trajektorii poloha jakožto funkce času. Po elipse a víte, v jakém okamžiku to je na té elipse, kde. Takže Kepler má kompletní kinematiku a to strašně oceňuje Newton, který tohle vezme
A použije to k tomu, aby dokončil tu svoji dynamiku. Prostě on už má sílu zrychlení a změna hybnosti je síla. A teď to jenom dopočítá, udělá ten zákon, který jsme tady komentovali a všechno to takhle propojí, že to funguje. Takže bez Keplera, jeho přesné kinematiky pohybu planet by ten Newton to nemohl takhle snadno udělat. A to je ten druhý příběh, který schopností trvá taky zhruba 70 let. A Newton samozřejmě není sám, potřebuje Galileiho, který začíná dělat ty experimenty s volným pádem a tak dál, a tak dál, a tak dál. No a přichází s podívojnovnicemi a v zákonu všeobecné gravitace a je to teda dynamika pohybu obecně, nejenom pro ty planety, ale na věky věků. Nerelativisticky a nekvantově, ale na věky věků v té aproximaci to bude platit. Takže tohle to je neuvěřitelný příběh, který samozřejmě je zpracovaný v literatuře důkladně, všechny detaily. Ale je to hodně, to poměrně dlouhá doba, která vrcholí tady těmi principy, o kterých jsme tady hovořili. Tak teď nemůžeme neříct, jako zmínit se tady o Keplerovi a Bráhem, protože to nás zase přivede do Prahy. Asi víte, nebo všichni asi vědí, jak když ne, tak tím tady řekl, že Kepler s Bráhem se potkali tady v Praze. Kepler poprvé potkává Bráheho v lednu roku 1600 v Benátkách nad Jizerou se potkali poprvé. Ta jejich spolupráce byla velice plodná, jak je pochopitelný a velice významná, ale trvala krátce, protože v listopadu roku 1601 Bráhe umírá, takže necelé dva roky tady spolu pobývali. Ale Kepler tady zůstane ještě dalších 10 let. Celých 12 let od roku 1600 do roku 1612 Kepler pobývá a pracuje v Praze a tvoří tady svá největší díla. Ano, pak ještě dokončuje rudolfínské tabulky a tak dále, ale to podstatné, Astronomia nova, je tady z Prahy. Samozřejmě víte v té době, jak Praha vypadala rudolfínská. Že jo? Tak tohle to jsou autentické obrázky. Rok 1607, Hans von Aachen, takhle vypadal Rudolf II. Melancholický, to je velice věrný portrét, ne asi. Ne? Žádná idealizace. Jo? Takže takhle asi Kepler a Bráhe potkávali a vídali císaře. Mimochodem bylo to tak, že Johannes Kepler oficiálně byl císařský matematik, byl jako největší matematik říše, že jo? Zatímco Bráhe byl největší astronom říše. A to je docela významný, protože tady se potkal největší pozorovatel té doby, dokonce snad celé epochy, to je Bráhe, s největším teoretikem, matematikem té doby. A ty se tady takhle potkali prostě. Zrovna tady v té Praze, protože to bylo velice tolerantní prostředí, že jo, kde náboženský pnutí, který už jinde v Evropě bujeli, tady to vlastně nehrálo moc roli. Takže tady v té době to byla jako asi úžasná doba, mnozí se k ní odkazují a tak. A takhle vypadala tenkrát Praha, to je veduta z roku 1606, tak přesně z toho Keplerova období. No v té době teda pochopitelně byla Praha astronomický centrum světa, možná vědy bych dokonce řekl, protože tady fakt šly dějiny, že jo? Historie vědy. Bráhe byl neuvěřitelný pozorovatel. Vybudoval tuto observatoř, která je tady zachycena na tomto obrázku, na ostrově Hven, který má jenom asi 4x3 kilometry, a je to v úžině Øresund, mezi Dánskem a Švédskem. Tak jestli někdy poletíte letadlem, tak uvidíte ostrůvek, nebo jestli někdy si zaplatíte loď, tak tam můžete doplout prostě. Tak tam nákladem asi 1000 kilo zlata jsem někde se dočetl, že to stálo tolik tolarů, že v přepočtu to je asi tuna zlata, jo. To možná bylo 10% HDP tehdejšího Dánska, já nevím. Jo. Prostě obrovský jako majetek. Investoval to, že postavil tohleto obrovskou observatoř. Chrám, můzy, astronomie to zná Uraniborg, že jo. Uránia, tak Uraniborg. Tak to je ta jeho hlavní observatoř na tom ostrově, že jo, tady vidíte ty lodě. A nejenom to, postavil tam asi 50 různých přístrojů, nesmírně precizních, různé armilární sféry, sextanty, kvadranty, tady ten zední, to je největší vůbec, který tam měl, mnohametrovej. A tady takhle velice přesně s noniovejma stupnicema, aby to měl na jednotky úhlových minut. Dokáže si to představit, co to jako znamená bez dalekohledu, že jo? Máme pouhá oči jenom. Když se díváte na měsíc, tak má 30 úhlových minut, ne? Největší kráter Kopernikus na měsíci má tak zhruba jednu úhlovou minutu. A Bráheho měření a spolupracovníkům měli přesnost 2 úhlové minuty. Kdyby jenom kousíče, tak už vidí ty krátery na měsíci. A s tou přesností oni proměřují polohy planet, měsíce a prostě všechno, co se děje na obloze po dobu čtvrtstoletí. Neskutečná záležitost. Takže tady vidíte, že aby tam laboratoře alchymický tady debatovali, že jo. A tady to je nejcennější. Tady to jsou ty spisy. Tam jsou ty měření, noc za nocí, den za dnem prostě. To tam takhle zapisuje, kde co na obloze je, především polohy planety, planet,
především polohy planet Mars, která má největší excentricitu a má největší anomálie ve svém pohybu, aspoň tehdejší známý planet. Na měření dělal od roku 1576, kdy tu observatoř začal budovat a už tam spustil měření do roku 1527, než musí uprchnout a přes Německo, Hamburg a tak dále se dostává do Prahy na dvůr Rudolfa II. Díky Tadeáši Hájkovi z Hájku, tak teď nebudeme rozebírat. Ale je to zhruba čtvrtstoletí měření, které jsou tady v těch knížkách. Mimochodem, tady jsou ještě další observatoře, menší, z nich tři jsou z Prahy, teda z Čech. To jsou ty Benátky nad Jizerou, že jo, na sever od Prahy, na dálnici, na Liberec, Mladou Boleslav. Tady to je Letohrádek královny Anny Belvedere, kde taky pozorovali, a Kurtýův dům na Pohořelci, co je dneska Keplerovo gymnázium. Pomenovaný správně, že jo, po Keplerovi, tak tam taky měřili. Tady to vidíme, Benátky nad Jizerou, krásně, renesanční zámek, který tenkrát Rudolf vlastnil a poskytl to Bráhemu, jeho rodina bydlela tady v celém tomhletom patře. Dokonce do dneska je tam probouraný tohleto horní okno, vidíte, že je větší než ty ostatní. To je, jak tam ten Bráhe dělal ty měření asi rok. Jo. Je to krásně na jich orientovaný a dokonce jsou tam prý někde nějaký čáry na zdi, který měl dělat on. Je tam do dneska udělaný krásný muzeum, který zřídili lidi, kolegové, docent Scholz a další historikové vědy, tak tam je docela pěkný muzeum. Doporučuji tam zastavit. A pak samozřejmě Belvedere a to je na tom Pohořelci, že jo, Kurtýův dům, který už nestojí, ale tam někde pod zemí jsou základy toho domu, kde bydlel Bráhe. A Kepler, když přišel do Prahy, tak chvilku tam bydlel u něj v jeho rodině. Bezprecedentní řada, čtvrtstoletí, extrémně přesný měření, až dvě úhlové minuty se říká objektů, zejména po planety Mars. Tak to je ten substrát, to jsou ta data. Na jejich základě ten geniální matematik, teoretik, z toho udělá ty dva Keplerovy zákony. Tak si to představte, vy máte řadu jako měření a tam jsou jenom ty čísla. Stupňů, minut, sekund, tam v tehdy, opozice, konjunkce, tohle. A teď máte tu tabulku těch čísel změřených praktiku. A teď to máte odpozorovat, že se to bej, hej, ve po elipse někde něco. Jako jak? Přitom ten skutečný pohyb je složitý. Ten Mars dělá retrográdní pohyby občas, že různý smyčky, chvilku jde naopak. Co s tím? Jako? Tak z těchto čísel on to byl schopen dát dohromady. Pak to teda shrnul ty svý argumenty v tom roce 1609 vydaná Astronomia Nova, doslova Nová astronomie, rozsáhlé dílo, vidíte tady mecenáš Rudolf, největším písmem, že jo, na titulní straně. Dokonce všimněte si pozorování hvězdy Mars na základě pozorování Tychona Bráhy, že jo, takže všimněte si, jak on tam chytře největším písmem dal Mars, že jo, bůh války, že jo, velký, mocný muž, a ten Rudolf, ten císař, že jo, tak to bylo za ty peníze, které za to dostával, evidentně, že jo. Dostával je sporadicky a musel pořád o ně jako žadonit. Tu a tam dostal nějakou prej husu a tu a tam nějaký jako jenom naturálie nějaký a podobně. Bylo to těžký. Žil docela nůznej život v tomhle slova smyslu, nebylo to žádný. Když zemřel Bráhe, tak Kepler byl jmenován, že se stal císařským astronomem, kromě toho a matematikem. Takže zdálo by se, že měl obrovskou moc a pozici, ale byl to docela nůznej život tady v Praze. Ne, že by živořil, ale vydával nějaký jiný díl a pak si pomáhal těma horoskopama a tak komentoval to nelichotivě. Nebudu tady vyslovovat, jaká slova používal o astrologii. A tak. Dobrá. Mimochodem, tohleto je portrét nejspíš od Hans von Aachen a s největší pravděpodobností, 99%, to je skutečně portrét Keplera dneska v Rychnově nad Kněžnou. Jo. Takže tady vidíme hodně autenticky asi tehdy Keplera. Jo. Tak klíčové dílo v dějinách vědy, rozsáhle 340 stránek, ale plus 80 stránek úvodu, který sám o sobě je nesmírně důležitý, tam vlastně on buduje tu fyziku. On už tam uvažuje o silovém působení mezi Sluncem a planetou. Po vzoru magnetismu, jako de magnet, Gilbert, to už v roce 16 bylo známý, takže on si myslel, že Slunce přitahuje planety podobně jako magnet. Takže to tam má v podstatě zákon setrvačnosti tam řečený. Až na to, že pořád si myslel, že to ta síla strká tečně a nikoliv radiálně. To byla jeho omyl, ale samozřejmě předběhl dobu i tak velice. Takže to je překličové dílo, objevil zákon ploch a eliptickou dráhu, ty první dva Keplerovy zákony, a to na půdě univerzity naší. Na půdě Karlovy univerzity, dokonce v té době, kdy sepisuje tohle dílo, pobývá přímo v bytě tehdejšího rektora, dlouholetého rektora, Martina Bacháčka z Nauměřic. Ten ho pozval, hostil ho tam, takže už neměl takovou nouzi, že jo, nějak ho tam třeba i trochu žil. Dokonce mu postavil nějakou pozorovatelnou dřevěnou výčku, kde oni spolu koukali a tak pozorovali různý tranzity a sluneční skvrny a podobně. To by nás ale zavedlo jinam, ale to se odehrává v téhleté době. Nicméně je nutno říct, že ta kompletní práce, to znamená, tohle dílo je sepsáno už koncem roku 1605. A
pak trvá 4 roky, než na to císař dá ty peníze, aby se to teda vydalo, myslím, v Norimberku taky to bylo někde, ne v Praze. Ale elaboráta Praga tady je, jo? Takže vypracováno v Praze. Velkým úsilím. Nějaký plurium a norum, jo? Což znamená něco jako obrovským úsilím, jako nasazením, vyrobeno Johannem Keplerem. Přičemž ovšem on zákon ploch, druhý zákon tuší už někde v roce 1602, ho v podstatě ví. A tu elipsu ví o Velikonocích 1603, takže velice záhy po té, co přichází do Prahy. Já jsem říkal, potkávají se 1600 v lednu. A 2-3 roky na to on už má oba zákony a pak mu trvá 2 roky, než to dopíše a další 4 roky, než to vydá. Takže rok 1600 v podstatě ten příchod do Prahy byl unikátní. No, on vzal ty tabulky, že jo, Kepler, ty Bráheho, ty, co jsou tady naznačeny, to jsou tyhle ty, nalistoval tam ty správné čísla a z nich to všechno vydedukoval. Jak? Teď si řeknete, jak to můžete dospět? Jak? Stojíte před tímto problémem, někdo vám dá ty měření a vy z toho máte odvodit ty fyzikální zákony, když ještě fyzika neexistuje, jako jo, v podstatě. To je, přetrvačnost nevíte dostředivou sílu, nic nevíte. Tak jak to udělal? Tak to vám teď musím říct a chci říct. Pojďme do toho nahlídnout. Tak znovu jsem říkal, má to zhruba 400 stránek, tak nemůžeme každou listovat a já neumím latinsky, takže já to tam jenom jako dešifruju mezinárodním jazykem a na něco jsem se podíval do angličtiny na tu stranu a tak. Ale to vám si ukázat, na straně 44, 45 jsou takové krásné obrázky. No to jsou ty 3 světové systémy. Ptolemajovská, jako geocentrická, Koperníkova, heliocentrická a kombinovaná Tychonová, kde Země je uprostřed všeho, kolem běhá Slunce a kolem Slunce pak všechno ostatní. Můžete si tipnout, co je co. Jako. To jsou nějaké konstrukce těch trajektorií, tak to je Koperník, tohle Ptolemajos, tohle je Bráhe. Tak nějak načetl Kepler a někdo to nějak vyryl do toho dřevolitu, nebo z čeho to je dělaný, ty tisky, já nevím. Jo. A to je jenom ilustrace toho, že on vezme tyhle ty 3 modely, tak jak byly tenkrát konstituovány, s těmi daty, které měl Ptolemajos s nějakýma korekcemi, který nám řekl Koperník v tom svým díle a který Tycho jako si myslel, že jsou, vezme tam ty čísla a porovnává to s tím, co naměřil ten Bráhe. A zjistí, že ani jedna z těch soustav nefunguje. Nefunguje málo, liší se to o 8 úhlových minut, ale Bráhu měření jsou 2 úhlové minuty, takže to je nad statistickou chybou. Takže tak jako Einstein mnoho let poté, těch 40 úhlových sekund anomální stáčení Merkura, někdo by řekl, co nějaká trivialita, to vyřešíme později, co? Tak na tom vybude svoji relativitu. A on tady uvěří těch 8 minut, který si spočítal, jsou fyzikálně špatně nebo kinematicky špatně a buduje něco lepšího. No a vybude ty elipsy. Takže měření jsou 2 a on má rozpor všech těch 3 soustav o 8 a to je pro ně tak přesvědčivý, že se do toho pustí a něco dál dělá. Něco je špatně prostě. Co? A první, co je, že si musí zafixovat, jak my se hejbem. Protože podle Koperníka, a on je přesvědčený Koperníkovec, je Země jenom jednou z mnoha planet, nic výjimečného, jenom šutr, který běhá kolem Slunce stejně jako Mars a Venuše a všichni ostatní, co tenkrát byli známí po Saturnu. Takže on ví, že nejdřív musí si zafixovat tu naši soustavu, odkud všechno měříme. Takže nejdřív musí správně vytrasovat dráhu Země naší. A tím začne. A jak to udělá? Udělá to na základě těch obrázků a těch tabulek. Klíčové jsou polohy a okamžiky opozic Marsu. Opozice Marsu jsou výjimečné situace. Já tady mám žlutou, červenou a bílou. Nemám tady teda modrou, to je škoda, to by byla Země koule, ale můžu nakreslit sluníčko. To je Slunce. Tady někde je Země, 150 milionů kilometrů dneska víme. Představte si, že to je modrý. To je Země. A teď samozřejmě podle Koperníka, to je správně, že jo. Tohleto se moc nehejbe, protože to je strašně těžký, že jo. A hejbe se tohleto, je tam nějaký těžiště, a tak to zanedbáváme samozřejmě. Takhle běhá Země a takhle někde běhá kousek dál Mars. Tohleto je 150 milionů kilometrů, tohleto je 228, ne, nebo kolik. Takže tady někde dráha Marsu. Obíhají s různýma úhlovýma rychlostma a tak dále. A tak Mars je třeba tadyhle, že jo. Takže máme Mars tady. No ale v jistý okamžik se může stát, že Země dožené jako to místo, kde je ten Mars, nebo naopak, když Mars je tady, tak Země tam doběhne a Mars je zrovna tadyhle. Tak máme tady 3 tělesa. Mars, Země a Slunce. Na jedné přímce. A to je okamžik, kterýmu se říká opozice Marsu, protože z pohledu ze Země mezi vzdálenými hvězdami, ty nejsou červený, ty budou zase nějaký jiný hvězdy.
Což je ta nebeská klemena, kterou se nám to všechno promítá. A to je důležité, že hvězdy jsou daleko, protože jinak bychom fyziku nikdy nemohli dělat. To, že ty hvězdy jsou hrozně daleko, tak se nehejbou, že jo, vlastně, a tvoří nám to plátno. Tvoří nám souřadnou soustavu, na kterou my můžeme promítat ty pohyby těch blízkých objektů, těch planet. Od Ptolemája, před Ptolemája. Takže my máme vytrasované ty trajektorie z pohledu Země vůči pevné soustavě stálic. Jo? Takže vůči těm stálicím je Mars a Slunce právě proti sobě. Jinými slovy, tohle to bude nějaká nebeská délka a šířka, že jo? A tohle to bude plus 180 stupňů. Souhlas? To je výjimečný okamžik, kdy se ocitne Země na spojnici Marsu a Slunce. To jsou ty opozice Marsu, to je tam napsáno. A to byl klíč k tomu všemu pro Keplera, jak hned vysvětlit. Mimochodem, tohle nastává s nějakou periodou, to můžete snadno spočítat. Znáte siderický oběžní doby vůči těm hvězdám, spočtěte si úhlové rychlosti a musíte odečíst úhlovou rychlost tohodle a tohodle, no a z toho to dopočítáte. Nastává to zhruba jednou za 2 roky a 2 měsíce s nějakýma odchylkama. 2 roky a méně než 2 měsíce. Jo? Takže s touto periodou se to opakuje. A to, co ty tam nakresleno, to je stránka, teď nevím kolikátá, 4. možná dokonce, Astronomie Nova, je, jak vypadá celý tohleto, ale z pohledu Země koule. Takže ten okamžik, kdy to je nejblíž, to je ta smyčka, kdy jsme nejblíž té Zemi, vidíte to tam? Každá ta smyčka, co tam je, toho retrográdního pohybu, protože právě v tomto okamžiku ten pohyb Marsu je opačný, než by měl být, je tam taková smyčička, a ten okamžik přesně té opozice je vrchol té smyčky. A my tušíme, že to je okamžik, kdy je Mars Zemi nejblíž. No protože tak, že jo, když Mars je tady, tak je to dál než tady, že jo, a tak dále. A tady to je na druhé straně mnohem dál, rozumíme si. A to jsou ty vnější oblaka, ty vnější obloučky tam, jo. Takže z pohledu Země to vypadá takhle. Mars se jakoby přibližuje a zase vzdaluje. A když se přibližuje, tak zrovna udělá z jakýchsi důvodů retrográdní pohyb, protože ta úhlová rychlost se právě odečne na druhou stranu a takhle to nějak funguje. Ano, tak to je jenom ten obrázek, co je tam nakreslený. A teď Bráhe přesně změřil, kdy nastávají tyhle ty okamžiky. To je klíčová věc. Stačí jich napozorovat mezi rokem 80 a 96 8 přiblížení, 8 takovýchhle cyklů a potom k tomu přidal on a pak zemřel, tak Kepler sám pozoroval ještě asi další 3 přiblížení. Takže on pak jich měl celkem asi 11 těchto těch pozic, těch smyček. Všimněte si, že je tam dokonce napsáno, tam je nějak něco juní 1580 a tamhle je něco 1596. Jo? Takže vlastně mezi hvězdami z pohledu ovšem Země vykreslený, kde je Mars a jestli je nám blízko nebo daleko, zhruba řečeno. Jo? Tak to je ten geocentrický pohled na věc. Jo? No a to bylo jádro těch jeho úvah. Takhle to vypadá v té tabulce, která je na straně 54-55 Astronomia Nova. Jo? Takže tohle to jsou ta čísla, která doprovázejí tohle. To jsou čísla, která se týkají vrcholů tady těch smyček, což jsou ty opozice. A všimněte si, že jich tady je X. 10 cyklů. Tady 17. listopadu, zajímavý, ne? 1580 a bylo to 9 hodin 40 minut. A tady jsou polohy na obloze, kde to bylo a nějaký další data. Jo. Pak to trvalo zase 2 roky. Všimněte si, 80-82, místo listopadu je to konec prosince, zase další. A kde to nastalo? A zase rok 85-87, tady dokončí rokem 16 leden. To je, kdy Kepler přichází za Bráhem a poprvé ho potkává. A potom k tomu bylo přidáno ještě nějaký další. Takže to je 10 cyklů a ta perioda je 2 roky a 2 měsíce, jak jsem právě říkal. A geniální nápad je, že právě tyhle ty místa vymezují trajektorii Země vůči těm stálicím. Že právě tohle nám umožňuje triangulovat a vytrasovat skutečnou dráhu Země. Protože ten Mars je fixovaný, protože Mars je teďko tady. A za siderickou oběžnou dobu, což je 687 dní nebo něco takového, se ocitne na stejný místě, ne? Souhlasíte se mnou? Prostě my víme, jaká je oběžná doba Marsu vůči hvězdám. To se ví od starověku. Takže vtip je v tom, ze Země jsme se podívali, já nevím, třeba toho 17. listopadu roku 1580 a viděli jsme, že Mars je na pozadí nějakých hvězd v nějakým zvířetníkovým souhvězdí a přesně se změřilo, kde. To je tamhle. A přesně za, myslím, že to je 687 dní, Mars udělá jeden okruh a je tady. Jenže Země nebude tady, Země si běží jinak a bude někde jinde.
A my ten Mars, který je na stejném místě fyzicky, uvidíme na pozadí jiných hvězd. Kde? No to se dá dopočítat těch tabulek, když ten Brahe pozoroval den za dnem, noc za nocí. Takže vy znáte tenhle ten trojúhelník, znáte jeho úhel. A když se to vezmete jako jedničku, tak můžete vytrasovat tenhle ten vrchol a wow. Jako rozumíte, jo? To je prostě, dejte mi pevný bod a pohnu země koulí, říká Aristoteles. A to je ono prostě, ten pevný bod jsou ty opozice Marsu a víme, jak se jde země koule. Geniální prostě. Takže to je ta idea a vypadá to teda tímhle způsobem, já to tady mám nějak naanimovaný, tak triviálně, tak tohle to jsem nakreslil, slunce, země, takže za těch 687 dní je Mars zase na stejném místě prostě, M1, M2, souhlas, oběhl. Země mezi tím taky běžela, to nemám takhle geniálně naanimovaný. Země se udělala jeden oběh a ještě jeden, protože za tu dobu ona opíše plný úhel 360 a dalších 318, to je tenhle ten úhel tadyhle, jo? Když to spočítáte, tak za teda tuhle tu dobu je Mars na stejném místě, ale Země je tady. No a vy se prostě podíváte na pozadí, jaký hvězd to je, to máte přesně změřený, s přesností na pár minut. A tím pádem znáte tento trojúhelník a můžete nakreslit puntík Z2, kde ta Země je. Když vezmete tohleto jako jednotkou vzdálenost, kde ten Mars je. No a takhle to uděláte pro každý cyklus a prostě jako dva roky, jako 687 dní dopředu a dozadu a dvakrát dozadu a dvakrát dopředu, no dopředu nemůžete, ale dozadu. Ale v těch tabulkách to tam prostě bylo den pod ní, takže takhle uděláte puntík a puntík a puntík a puntík a nakreslíte si vůči slunci, jak se hýbe Země. To je geniální prostě. No a to, co Kepler zjistí, je, že Země se hýbe stejně jako ostatní planety. Jinými slovy, nehýbe se po kružnici, jak si ještě mysleli další, jako před ním. Myslím, Ptolemaios a ještě Koperník nemají žádné rektifikační kružnici pro země kouly. Jo, ta prostě, teda pro slunce teda v opačným tom gardu. Jo. Takže tady Kepler jako poznává, že opravdu země se hejbe jako každá jiná planeta. Že do té doby i Koperník, i Ptolemaios zacházejí se sluncem jinak než planetama, těma epicyklama, deferentama a tak. A tudíž země měla jiné postavení vůči slunci než ty ostatní planety. On tady dokazuje, že ne, že se musí dodat nějaký další rektifikační kružnice, aby to souhlasilo. Takže Země je jako každá jiná planeta, její pohyb. No a v podstatě, a uvědomí si ještě druhou věc, že když je Země blíž tomu slunci na té dráze, tak běží rychlejc, než když je dál. A tím je doveden, když si přesně teda to proměří, ty polohy a rychlosti, že, tak zjistí, že Země, když je blíž slunci, běží rychlejc. Když je dál, tak pomalejc. A sformuluje zákon, že to je jako jedna lomeno vzdálenost, zhruba řečeno. Že to je reciproký. A to je zárodek v podstatě druhého Keplerova zákona. Takže druhý Keplerův zákon je odpozorován někdy v tom roce 1602 tadyhle z těchto těch triangulací. Pak to potřebuje ověřit na planetě, která má velkou excentricitu. Ta elipsa je tam hodně sploštělá, to je právě Mars. A to udělá hned dál větí, je to stejná úvaha zase. Vezme opozice Marsu. Za 365 dní je Země na stejném místě, ale Mars je jinde. Ten udělá jenom 191 stupňů. Takže to uvidíte na pozadí jiných hvězd, vykreslíte si to a můžete vytrasovat dráhu Marsu naopak. Takže jednou se díváte, kdy je Mars na stejném místě a vykreslíte dráhu Země. A pak zase stejný tabulk těch opozic Marsu a teď plus rok a rok zpátky a dopředu a tak vykreslíte dráhu Marsu. No a máte dráhu Marsu, vůči slunci. Takže to je stejná písnička a tohle to udělal tak někdy v létě roku 1603. A to jsme někde na stránce 213 už toho jeho díla, jo? Mimochodem, doslova je tam přepsáno, to je v latinsky a česky snad něco takového. Orbita planety, míněno Marsu, není kružnice, ale po stranách se přibližuje dovnitř a v perigeu zpátky ke kružnici takový tvar dráhy se obecně nazývá oval. Takže jemu vychází, že to je taková splacatělá kružnice. Že to je nějaký oval zkrátka. Takhle to je delší než takhle. Ale jaký oval? Jaký konkrétní tvar dráhy to je? A tím se trápí další měsíce a roky. Jako jo. Zkouší všechno možný. Jaký přesný tvar té nekrojové dráhy to je? Tak v této době tak nějak zkouší to, co se nazývá Keplerův oval. Ta konstrukce je daná nějakým balením kružnice po něčem a vůči něčemu a tak dále. Takže to je nějak definovaná křivka, která má tu vlastnost, že je takhle delší než takhle. Kepler to zkouší propočítat, jestli to souhlasí. A ono to nesouhlasí prostě, jo. V rámci těch chyb měření, kterým věří. Pak zkouší něco jako aproximativní elipsu koncem roku 1604. Zase to nefunguje prostě.
To musí být šílený výpočty, že jo? Žádný kalkulačky nebo logára nebo počítače. Prostě on fakt počítal v ruce. K tomu si vymyslel logaritmické tabulky teda, že jo? Mimochodem. Takže logaritmické tabulky jako si Kepler vybudoval sám paralelně mezi těmi dalšími, jako no, Birgim a Napierem, že jo? Pak zkouší pafičík, se to říká anglicky, začátkem roku 1605, takový jako, že by to bylo takový jako vejčitý, jako jo, že by to jako má nateklá tvář, no trošku to připomíná tvář toho Rudolfa II. Na tom obrázku od Hans von Aachen, jo, přehnaně. A to zase nefunguje, zavrhl to z nějakých důvodů. Dokonce tam někde píše, z těchto úvah a výpočtů jsem málem zešílel, tak asi to muselo být úmorný, hrozný, jako. No a pak zkusí o velikonocí 16 bytu elipsu, která je definovaná nějak takhle, v té jeho notaci by to bylo nějak, no a všechno do sebe zapadne prostě. Heureka prostě. Jako bych procitl a ze sna spatřil nové světlo, protože najednou ta nejjednodušší křivka, to je ta elipsa, která má ty unikátní geometrické vlastnosti, ohnisko a bla, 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 ta funguje nejlíp a funguje krásně. A navíc mu vyjde, je to slunce, ten agens toho všeho je v ohnisku. No tak to musel být úžasný okamžik, kdy to také dopočítal, nejspíš někdy v noci nad ránem, nebo já nevím kdy. To by se v deníkách možná našlo, já nevím. To muselo být okamžitě jako radosti, čiré radosti, ne? Také to pak zjevuje na stránce, to už jsme 286, tady kreslí elipsu a tady píše demonstraci, že jo, orbita Martis, bla, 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 fiat perfecta ellipsis, no tak tomu rozumíme, i když neumíme latinsky, jako já neumím latinsky, ale tak tomuhle rozumíme, to je mezinárodní slova. Na straně 285 a tak dále, a takhle co tam, to je zvětšení na tohodle, tam kreslí, jak je to teda prolomený do těch středů, že jo, ten ovál je dokonalá elipsa, tady jsou nějaký ty konstrukce, které odpovídají nějakým těm úhlům. Jak tady trasoval, že jo, tu trajektorii, a tak to je zhruba, to je jeho náčetek. Tak toto je Kepler a jeho astronomia nova prostě. Einstein o tom píše, tak to objevil Kepler skutečný tvar zemské dráhy. To bylo tohle, že jo, jakož i to, jaký Země opisuje. A potom později to udělal i pro ten Mars, to jsem tady vynechal, to jsou ty tři tečky. Jo. My později narození za to nemůžeme dost obdivovat a velebit. Krásný je jazyk. Když tedy byla empiricky zjištěna zemská dráha, pro Keplera už pak nebylo nějak umorné zpozorování planet stanovit i dráhy a pohyby ostatních planet. Mars, Venuše a tak dále. V zásadě. Jenže tak jako tak to byla nezměrná dřina. Navíc při tehdejším stavu matematiky. A stavu nulovém jako početních kalkulů nějakých, že jo, prostředků jako a tak dále. Takže Einstein, že jo, další genius, hodnotí Keplera takhle. Tak to jsme udělali tu první část od Kopernika ke Keplerovi a teď samozřejmě musíme přidat tu dynamiku, že jo. Jak ten Newton potom na to navázal a udělal dynamiku obecně. No tak to se přesouváme samozřejmě už z Prahy, jsme v Cambridge. Někdy tak kolem roku 1690 řekněme, 1686, 74 a tak dále. V té době už je významným profesorem na Trinity College, kde teda studoval a pak se tam stal, že jo, hlavním jako představitelem. No a velice důležitá věc se odehrála v srpnu roku 1684, kdy Newtona v Cambridge navštíví jeho přítel a skvělý astronom a matematik Edmund Halley. Přijede za ním a ptá se ho na radu. V té době tehdy v celku relativně čerstvě vznikla královská společnost, Royal Society, anglická, řešila řadu věcí a mimo jiné i to, jako jestli síla bývá se čtvrtcem vzdálenosti nebo jinak, o tom se tenkrát jako obecně prý už debatovalo, jo? Že se debatovalo o tom, že působí nějaká síla mezi Sluncem a planetama a nebylo ale známo, jaký má charakter radiální, tečný, jaký má závislost na vzdálenostech. Ale už se tak jako tušilo, Hooke o tom prej věděl, že to je jako 1 kvadrát. Tak o tom debatovali v tom Londýně, Christopher Wren tam byl, Hooke tam byl, Edmund Halley tam byl. A nějak jako nebylo to jasný, tak se Halley vydal kočárem dojet za velkým Newtonem. To je tady zachyceno. A zeptá se ho a Newton obratem mu říká, no já vím, to je jasný, to jsem si dokázal, je to 1 r². Takže na tomto komiksu je to síla ubývá se ten vzdálenosti, opravdu dává eliptické dráhy, což jsem si matematicky dokázal. A Harry tady říká, to je fakt zrušující, mohli byste mi svůj důkaz ukázat, protože chce vidět teda ten důkaz. No a Newton tam štrachá, tam je to schematicky v té elipse, tak někde hrabe v těch papírech a nemůže to najít ten důkaz. Takže Harry odjíždí zcela zklamán z Cambridge a říká si asi, no možná Newton
fabuluje, třeba nic nedokázal, jenom mi říkal, že a tak dále. No ale nicméně, 3 měsíce na to mu Newton pošle krátký rukopis, kde to je dokázaný. A to je tohleto dílo, De motu corporum. Haley ho to tak osloví, že okamžitě říká Newtonovi, to musíš vědat tiskem. A Newton řekne, no já to ještě nemám domyšlený, ještě to musím rozpracovat a strávím nad tím další 2 roky a z toho vznikají principie. Takže takhle to bylo historicky. Takže v listopadu 84 vzniká tohleto De motu corporum in girum o pohybujících těles, nějakých 11 tvrzení, pár stránek rukopisu Newtonových. Ale všimněte si, tam jsou ty naše známé obrázky už. Tam je tato triangulace po těch trojúhelníkách, který mají stejné plochy. A tady jsou ty kružnice, jsou tam ty diagramy po tom kruhu. Třetí Kepperův zákon a zákon je tam ten kvadrát. Tak to je na té jedné stránce tady udělaný v tom roce 84. No to je samozřejmě základ rukopisu, to je rukopis principí tohleto. A všimněte si, že ta první část, tady jsou definice, se jmenuje De motu corporum, takže on to opravdu vezme a sadí to na začátek toho svého díla a na pár desítkách stránek tam odvodí všechno, co je potřeba. Samozřejmě filozofie naturalis, principy a matematika, neboli matematické základy přírodní filozofie. Tady ho máme, vydáno teda pak v květnu 1687. 3 knihy, 500 stran, 300 výtisků Londýněm. A zajímavý na tom je, že to celý financoval ten Edmund Halley. V té době Royal Society vydával nějakou knížku o nějakých rybách nebo co. Takže všechny peníze dali na vydání tohle atlasu ryb nebo čeho. A neměli žádný další. Takže Halley dal svý peníze a tímto svým nákladem vydal principie prostě. To bylo prozřetelný docela, že jo. Prostě tak tomu věřil a tak ho to uchvátilo, že prostě do toho investoval. Prostě vydal principy. No a můžete tím listovat. To je stránka 12 a 13. Všimněte si, je to dělaný po vzoru euklidovských základů. Definice, axiomata, neboli zákony pohybu. Lex primus, lex secundus. A takhle to tady běží. Schémata, definice, důkaz, věta a tak dále. Tady máme ty zákony tak, jak tam jsou. To jsem obsal, jak to tam v té latině je opravdu napsaný. Corpus omne perseverare, tak zákon setrvačnosti, změna motus, změna hybnosti je uměrná, působící síle a tak dále, akce a reakce. Tak česky nějak takhle, že? Zákon setrvačnosti, zákon síly, změna hybnosti je síla, co dosměruje velikosti a akce má reakci. Tak. Takže precizně, dneska na to nemusíme nic měnit, pořád to takhle učíme. Že? Prostě. Možná se didaktici přou o to, jak tam ty slovíčka mají být lépe. Takže didaktici pořád nějak trvají na tom průvodiči, ne? Průvodič slunce a planety, ne? Znáte to? Já jsem nikdy nepotkal slovo průvodič, než v tomto, této formulaci Keplerova zákona. Prostě spojnice slunce a planety. Ne? Takže můžeme se přijít o ty slovíčka, o ten překlad, ale ta idea je zcela jako jasná. Tak pojďme teda rychle už projít ty 3 postupy, které tam ten Newton má. Krok číslo 1 je, druhý Keplerův zákon je ekvivalentní radiální dostředivé síle. To nemá... Nemusím rozebírat, tomu jsme tady věnovali, protože to je tenhle ten obrázek a to byly ty úvahy o těch trojúhelníkách, který Feynman komentoval a to jsem tady rozebíral. Takže první část je úplně shodná. Druhá část je jiná. Jsem říkal, že tady se už Feynman odchyluje, že mají oba kružnice, ale on tam má tu rychlostní kružnici. Když tohle to jsou opravdu kružnice polohový. Vezme jednu planetu po kružnici a druhou po kružnici. A já moc nevím, co na to nebylo ke Feynmanovi nepochopitelný, protože je prostě jednoduchá úvaha. Jenom neměl asi čas si to prostě prostudovat v klidu, jo. Protože on prostě jenom tady z té geometrie, což se jenom tady těch pár úvah, těch věd, ukáže, že z geometrie dostředivého zrychlení plyne, že síla, která působí na tuhle planetu, na tuhle kružnici a na tuhle, je v poměru V na druhou lomeno R pro jedničku a pro dvojku. Ergo z toho odvodí, že ostředivá síla je daná něčím jako V na druhou lomeno R, takže to jsou takové jenom geometrické úvahy o tom, co je ostředivá síla. To není nic jako složitého. To je trochu kinematiky a geometrie. Jo? Tak to by teda Feynman fakt pochopil, kdyby měl chvilku času si to nastudovat. Ne, on to studoval z překladů anglických samozřejmě. Jako, jo. To tam píše. Jo? Dokonce říká, jaký vydání, čeho měl. Tak. Takže on to studoval z angličtiny, ale nějak se musel tu přednášku připravit, třeba neměl už čas. Tak. Tohle to není nepochopitelné. Takže zkrátka vezmete ostředivou sílu V kvadrát lomeno R. No a teď co to tady mám. Co je V? No V, protože to je rovnoměrný pohyb pod kružnici, je obvod kružnice, V pi R lomeno čas, ne? Takže úměrně je to R lomeno T, takže V kvadrát je R na druhou lomeno T kvadrát, že jo?
ale děleno jedním R tady, tak je to R lomeno T kvadrát. No, tak to je celkově jednoduchá guba. Takže síla musí být při pohybu kružnici poloměr kružnice lomeno kvadrát periody. A nějaká konstanta u toho stojí. No a teď vezme ten třetí Keplerův zákon, který vám říká, že T kvadrát je úměrné R na třetí, a tudíž R lomeno R na třetí je jednoměrné R na druhou. Hotovo. Takže to je korolér tady na další stránce, to tam takhle Newton řekne, šestý důsledek, kvadrát a temporum, to je to T na druhou, že jo, je kubí radiorum, to je to R na třetí, a tím dokáže, že ta síla je reciproka kvadrát radiorum. Hotovo. Takže na tom není nic sofistikovaného, jo? Prostě jenom se musí chviličku člověk trávit často geometrií. Takže třetí Keplerův zákon odpovídá síle, která obrázek skládá ten vzdálenosti. Hotovo. Na straně 42 principí. No a teď se dostáváme teda o dvě stránky dál k tomu obrázku, který tady už byl, tady ho máte zvětšeně. To, co Feynman nepochopil, a já taky ne, teda jako přesně řečeno, nepochopil jsem, proč by mělo platit, že když udělám takhle tečnu k elipse, tak proč by tato věc měla být uměrná kvadrátu tady téhle věci? To fakt jako nevím. Jo? Jo? On dokáže, a to je docela pěkná věc, vlastně použije Galileův vzoreček pro volný pád. Jo? Má volný pád je, že dráha je jedna polovina GT na druhou. Souhlas? A on použije tohle ten vzoreček na planetu. Řekne, že tady prostě na tu planetu působí volný pád, a to je ten volný pád, je to mezi tím R a Q. Bylo by to rovný, ale spadne to volným pádem ke slunci. A vzoreček je prostě jedna polovina GT na druhou a G je uměrný síle, takže trivialita, ne? Takže on si vyjádří sílu, která bude uměrná RQ, což je, kolik to spadlo, to je ta vzdálenost, lomeno vzdálenost na druhou, čas na druhou, ale čas je uměrný ploše, protože platí druhý Keplerův zákon. A plocha je tato vzdálenost, což je SP, to je tohle, a výška QT, to je tohle, to celý na druhou. To je jednoduchá úvaha geometrická. Volný pád a plocha trojúhelníka. Takže on jednoduše odvodí, že ta síla, která tady za to tahá, je daná tímhle tím vzorečkem. To znamená, je to velikost RQ, o kolik to spadlo, děleno kvadrátem vzdálenosti planety a výšky toho trojúhelníka, co tam jako vzniká. To je všechno. No a teď použije, protože to zná, protože je zběhlý v té geometrii tehdejší, že tahle ta část RQ lomeno QT na druhou je konstanta. To je vlastnost elipsy. A tudíž jasný, F musí být měrný 1 lomeno SP na druhou a SP je slunce, planeta na druhou a je to hotový. Takže není to úplně jako super hrozný. Jde jenom o to se přesvědčit, že platí tenhle ten vztah pro elipsu, a kdybychom si tam zavedli nějaký souřadnice a nějak si to spočítali, tak bychom nejspíš ten vzoreček odvodili. Já jsem neměl nikdy chuť a čas to dělat. Ale vyzývám vás, pokud to chcete, tak to dokažte. Jsou na to knížky, nějaký literatura. Takže tím je to dokázáno, a teda ten Feynman to taky tak neudělal, a proto si vymyslel ten svůj hodograf a převrácený o 90 stupňů a vymyslel teda tohle to, což jenom takové rychlosti promítnu, že jo, a to je ta konstrukce, kterou jsem tady ukazoval. Takže tady se Feynman odchýlí od celku jednoduchého Newtona až na to, že my neznáme tuhletu identitu, no. Ale platí. Takže máme tady tuhletu konstrukci a to je ta Feynmanovská elipsa. Takže tím se vracím oklikou na závěr svého povídání Feynmanovi. No, ale nemůžu to neuzavřít další poznámkou, že Feynman nebyl první v tomhletom důkaze. Protože další z géniů fyzikálních, to jsou ty obrovský jako propojení těch velkých lidí, velký James Clerk Maxwell, má přesně tuhle konstrukci v téhle učebnici z roku 1877. To je krásná útlá knížečka, která se jmenuje Hmota a pohyb. Tady máme Maxwella z té doby. A to je opravdu pozoruhodný díl. Mimochodem, Maxwell taky byl v Trinity College, tam studoval. Jo. A dokonce byl v Cambridge v tomhletom roce, tam zakládal Cavendishovu laboratoř. Jo. Ale to nebyl v Trinity College, ale budoval tam tu první vědeckou laboratoř na světě v podstatě. 200 let po Newtonovi, takhle to je tenkrát fotka z té doby zhruba, takhle nějak Maxwell mohl potkat Trinity College. Jo. A když tím listujete, tak je to taková úvod do mechaniky, jako pěkný, napsaný, velice srozumitelně. A tady na stránce 105 je přímo kapitola 8. Univerzální gravitace. Newtonova metoda a Keplerovy zákony, takže to je přímo to naše téma. Tak já to s dovolením zkusím přečíst, protože to už je závěr toho všeho. Uvidíte, že tam se zase promítne všechno, o čem jsem tady víceméně mluvil. Takže James Clerk Maxwell, velký skotský britský fyzik, píše:
The most interesting example of method of dynamic reasoning is, tak já to se pokusím nějak interaktivně překládat. Nejinstruktivnější příklad metody dynamického uvažování je ten, kterým Newton určil zákon síly, kterým na sebe navzájem působí nebeská tělesa. Jasné, jednoduché. A teď tam má nějaký odstavec a ten další je. Kepler již připravil půdu, cestu Newtonovým zkoumáním tím, že odvodil pečlivým studiem pozorování Tychona Bráheho tři zákony planetárního pohybu, které nesou jeho jméno. A teď si tam kapitola Keplerovy zákony hned pod tím. A teď Keplerovy zákony jsou čistě kinematické. Kompletně popisují pohyb planet, ale neříkají vůbec nic o silách, jimiž jsou tyto pohyby určeny. Jejich dynamickou interpretaci objevil až Newton. No tak to je přesně precizováno. Každý slovo tam má svůj význam a je to historicky zcela správně. Tak tohle to je, tahle ta část. A teď o dvě stránky dál je tam orbity a hodografy. To znamená tvar dráhy a rychlostní diagram hodograf. Že jo? To se tak přímo jmenuje. A teď je tady kapitola hodograf. O diagramu rychlostním sledovaným bodem říkáme, že se jmenuje hodograf. Studium hodografů jako metody zkoumání pohybu těles zavedl Sir William Rowan Hamilton. Další obrovská postava, že jo? Lagrangeův formalismus a Hamiltonův formalismus. Takže tady se Maxwell odvolává na Hamiltona, že vymyslel hodograf, rychlostní diagram. A bla, bla, bla. A tady pod tím je aplikací metody hodografu na planetu, jejíž orbita je rovinná, dráha je rovinná, zjistíme, že je užitečné předpokládat nebo uvažovat hodograf otočený kolem počátku o 90 stupňů. Tam je opravdu turned round its origin through a right angle. Takže vektor hodografu je kolmý namísto paralelní s rychlostí, kterou reprezentuje. To je přesně ta konstrukce, včetně toho otočení o 90 stupňů. A pokud mi nevěříte, tak na další stránce je obrázek. Prostě. A to je přesně to, co jsme tady skládali, co jsem tady ukazoval a o čem chvěje chválu Feynman, protože si to sám vymyslel, protože nechtěl sledovat Newtona. Takže vidíte, jak se to tady prostě opakuje, že další genius prostě, to je přesně ono, tady vždycky je ta spojnice a to je ta osa této spojnice, je tečná k té elipse, tak nemusíme opakovat argument už po čtvrtý nebo po pátý. Takže 90 let, 100 let před Feynmanem, stejný důkaz, tam takhle jenom nadhodí v učebnici. Maxwell a ještě se odvolá, že to vlastně nevymyslel, že to je taková triviální důsledek toho, co udělal ten Hamilton, jo. To je neskutečný. Tak to je to, co jsem vám nemohl říct, zkrátka co dodat. Géniové mají geniální nápady, prostě, nezávisle na sobě. No, takže jsem rád, že jsem o tolika z nich mohl mluvit. Nejen o těch nápadech geniálních, ale i o těch velikánech, který tady dneska byli. Je v podstatě úžasný, že jsem mohl do jedné přednášky vtělit Koperníka, Bráheho, Keplera, Newtona a po něm ještě teda Hamiltona, koho jsme pak měli, Maxwella a ještě na konci Feynmana. Ty všichni tady takhle nad námi září a sdělují nám, jak je to všichni. No to bylo jenom okrajově. Letos to nebylo einsteinovský v minulých letech. Takže já vám děkuji za pozornost a přeji krásné svátky a tím končí moje přednáška. Jestli dovolíte, tak bych ještě na závěr řekl něco o literatuře. Jo? Tak už jsem tady ukazoval ty originální knížky, z kterých jsem to čerpal před těmi, já nevím, asi 15 lety, takže to jsou teda opravdu ten překlad v mnoha vydáních a tak dále. Tahle knížka byla záhy potom přeložena do slovenštiny. Josef Hanč a Slavomír Tuleja, Enigma Nitra 2001, titulní stránka. A to tady také někde mám, ano, to mám tady pod tím, takže tady vám můžu ukázat, vidíte Feynmanova ztratená přednáška. A tam je to přeloženo, vidíte, v podstatě jsou převzaty ty obrázky. A k tomu oni dodali ještě další díl, který se přímo jmenuje Rozptyl alfa částice. To, co tam ten Feynman moc nedělá a není to v té originální anglické knížce, tak to oni domysleli a jsou tam ty hodografy pro ten rozptyl, což není úplně trivné. Tady jsou třeba ty Dandeliovy sféry a tak, takže
Tohle to, když tak doporučuji vaší pozornosti, pokud chcete vidět, jak je to udělané pro ten hyperbolický pohyb. Jo? Takže to tady chci zmínit. Je pravda, že já jsem o tom přednášel někdy v roce 2001 nebo 2002 a oni mi pak přes nějakého studenta, který to slyšel, napsali a věnovali mi tyhle ty knížky, a tak já to tady takhle propaguju, protože to stojí za propagování. Takže ve slovenštině to existuje a je to moc pěkné a mají taky své stránky, nevím, jestli ještě jsou aktivní, to jsem neskoušel. Lost Lecture Hosts, jestli to je živý ještě, to nevím. Takže to je tahle ta část. A pak tady mám ještě teda zdroje literaturu, tak samozřejmě to první, to je tak Gottstein a Gottsteinová, to jsme už komentovali. Já jsem napsal po pár letech, v roce 2004 to bylo vydáno, tady v tom sborníku takovým pedagogickým, který se jmenuje takhle, Komise pro vzdělávání učitelů matematiky a fyziky JČMF, vidíte, matematika, fyzika, současnost, sborník nějakého semináře 12. ve Velkém Meziříčí, vidíte, srpen 2004, a tam je takhle můj příspěvek, který se jmenuje Od Newtona ke Keplerovi geometricky, a v podstatě tam jsou všechny ty argumenty, co jsem tady dneska říkal, popsány nějak, tady vidíte, jsou nějaký ty obrázky okomentovaný. Tady je ten finální obrázek. Takže to je z tohohle sborníku, tady to je vytištěno z toho, je to na internetu na stránkách naší katedry a já to možná dám odkaz na to pod ten předmět. Jo? Takže až tam budu dávat ten záznam této přednášky, tak pod to dám odkaz na PDF tohodle, což je teda v češtině, jádro toho mého povídání, včetně těch hlavních obrázků, takže budete si to pak sklidit, když tak doplnit tu přednášku. Takže to je tahle ta část. A potom, co tam je dál? Jo, vidíte, že potom v roce 2000, a dokonce i předtím, tady se objevilo několik článků v takových anglosaských pedagogických časopisech. Něco se jmenuje dokonce Reinventing the Wheel. Znovu objevovat kolo, něco, co už někdo věděl, a je to právě o tom, jak teda se dá Keplerova hlava vyřešit holograficky. To je American Journal of Physics, to je nějaký časopis pro učitele fyziky na vysokých školách, na univerzitách v Americe, takže tam vycházejí takový pedagogický články, takže tenhle ten třeba je z roku 2001. Nebo tady třeba tohle to vyšlo hned záhy po těch Gottsteinových. Jak přesně Newton zachází s planetami, a tam je konstrukce toho, té elipsy, jak to tam s tím je podle toho Newtona. Nikoliv podle Feynmana. Jo. Takže existuje spousta literatury na webu. Stačí dát Feynman's Lost Lecture a vyjede vám desítky, stovky, možná tisíce různých stránek, tak můžete to zkusit udělat. Zejména doporučuji tohleto pedagogické video, které, nevím, jak bych ho tady teď pouštěl, XDLYB, velký TNVZU na YouTube. Stačí zadat Feynman's Lost Lecture YouTube a kanál se jmenuje 3 Blue, 1 Brown, nevím teda, proč se jmenuje 3 modrý a jedna hnědá, ale tak prostě tak se jmenuje kanál, na kterým se to dá najít a je to dost pěkný. Má to asi 20 minut a jsou tam perfektně udělané animace toho, o čem jsem tady jenom povídal, jak to je s těma konstrukcima elipsa a tak dále. Takže to je myslím úplně všechno, takže tím už definitivně končím, abyste se když tak mohli sami podívat po internetu, je to zajímavá věc. Tak tím končím po druhé. Tak 2 hodiny, no tak zlý. S tím, že ta první část byla v podstatě v tom limitu a tohle to byl jenom takový nádavek historický. Když už jsem o tom mluvil, tak mě přišlo zajímavé říct, jak to bylo v těch originálních pracech. Tak prosím, jestli ještě někdo má rychle dotaz, pojďme to. Marci má tady ulici, říká tady. Jo, Marci tady má dokonce i památník někde v té, to není Řetězová ulice, jak se jmenuje. Když se jde ze Staromáku nahoru na Václavák, tak tam v ulici je taková velká jeho plaketa, že jo, tam dokonce jsou i... Melantrichova, ano, omlouvám se, Melantrichova ulici, stojí za to se tam občas zastavit a poklonit. Tam jsou dokonce i ty rázy těch koulí někde zvětšněny a ta duha a tak, je to moc pěkný, takový velice plastický, bronzový, jako památník, bych dokonce i řekl. No. Čas se hodně naplní jenom krátce. K té elipse, jak obtížně, jak se s nechutí propracovával Kepler k elipse, tam byl jeden problém. Ti pánové všichni uměli latinsky, pochopitelně, ale Maler byl, že taky uměli řecky. A elipsa, to je něco zvrhlýho, degenerovaného. A ten pojem prostě se jim nelíbil. Proto ta elipsa byla až poslední. Mm-hmm. A ještě kratonce. Ale on v té době měl už za sebou, nebo v té době dělal optická zkoumání, že jo? Takže tam zkoumá právě odrazy na kuželosečkách a zavádí fokus, ne? Z toho by bylo ještě strašně moc povídání, který čas je jenom kratonce těm dvěma rukopisům. K tomu Koperníkovu a Komenského. A to je k té dedikaci, ne k dedikaci. Názvem, který si Koperník tam napsal, že za nemalou sumu to koupil. Měl to u sebe desítky let, ale efekt na něj to nemělo naprosto žádnej.
on to naprosto nevyužil a v dotyčném dokopisu, které se tedy zřejmě míjeli někde, můžeme si předat ty dva ruku besedu a mávají na sebe, nemávají na sebe, ty jsou něče úplně jiné. Když se podíváte do labirintu, jak tam prochází ten poutník a prochází taky kolem astronomů a říká o nich, i podivil jsem se, že oni si troufají předpisovat hvězdám, jak si mají pohybovat. A to prosím vlastně Kopernikův rukopis. Ne, tak prosím, toto je velice pěkná poznámka. Jan Amos Komenský zůstal do konce svého života přesvědčeným geocentrikem v aristotelské soustavě, ale přesto to byl velice moudrý, vzdělaný a poučený muž. A přestože jako tady bylo dílo, které vlastně s ním nesouznil, no tak přesto ho měl, vlastnil ho a... Proč bych tomu nepomůžel? To je fantastické, ne? Tak možná, že to je jako poučení zpětně, že občas nemusíme jako přehlížet nebo znevažovat nebo ničit něco, s čím zrovna nesouhlasíme, že? Tak to byla dobrá poznámka, ano. Já jako rozhodně Komenský není heliocentrikem, ale přesto vlastnil fundamentální rukopis. Ano, prosím. Mě zaujalo ještě jméno jednoho superhodikára, kterého jste vůbec nezmínil, ačkoliv jste jeho jméno celou dobu promítal, vlastně Subrahmanyan Chandrasekhar. Aha. A on byl autorem té knihy. Ne, ne, to je, jsou Newtonovy principie, ovšem převyprávěný a komentovaný tímto velkým nositelem Nobelovy ceny a relativistou a matematikem. Jo. Takže to je takový mix, který, abych byl úplně upřímný, není úplně super šťastný. Jo. Že když já tady čtu, tak nevím, která pasáž je doslova převzatá z originálu a která je ten jeho vpisek. Musím jako dost uvažovat. Není to tam jako vyznačený, kdyby to třeba bylo nějakou takovou jako čárou po straně, že toto je poznámka Chandrasekhara a tohle je převzato. Jo. Takže, aby byl úplně upřímný, lepší by bylo, kdyby to byly dvě knihy, teda jedna kniha, která měla dvě části. V první části by byl překlad do angličtiny toho Newtona tak, jak byl, a druhá část by byla jako ten komentář k tomu z dnešního pohledu, kde jsou řešení diferenciálních rovnic, jo, a tak dále. Takže ano, je to Chandrasekharem komentovaný principia, dokonce for the common reader, prostě, pro člověka z ulice, jo. Ale není to pro člověka z ulice. A je to i pro mě trošku obtížné tomu orientovat, co je ten Newton a co je ten Chandrasekhar. Je to tam neúplně jako vždycky oddělený, a tak já to také s ním chodím a ukazuju to. A kdyby se mě zeptali, tak tam jsem schopen nalistovat třeba nějaký ty části, ale jak se to přesně odpovídá těm rukopisům, který tady promítám Newtonovým, to není tak triviální. Ale tak Chandrasekhar vydal, já nevím, z kterého to roku to je tak rok 90, ne, 95. Clarendon Press, Oxford. Měl to být Cambridge, ne? Cambridge University Press a ne Oxford University Press. To je jedno. Tak ano, tak Chandrasekhar tady hraje jenom roli, že je to jeho komentované vydání principí. Existují překlady do angličtiny. Nevím, jestli existuje do češtiny kompletní překlad. Vlastně možná Tesánek, možná takový ty dávný nějaký, jako... Já nevím vlastně. Tesánek ho jenom přetisknul. Přetiskl, to bylo jenom angličtina. Tesánek je první díl. Máme v češtině vůbec principie? Možná nějaký kusy, ale možná, že ne celý. V angličtině existuje doslovný překlad. A ten právě používal Feynman k tomu, když si připadal tu přednášku, si myslím. Jeden z nich. Když se koukáme na ten Mars, jsme říkali, ta opozice, on tam vlastně tím bodem projde třikrát, on tvoří tu smyčku. No ne, tak ano, ale já jsem to kreslil jenom v té jedné rovině. Ve skutečnosti on má sklon a on udělá opravdu smyčku na obloze. Jo. Není to tak, že by šel tam a zpátky a tam. Tam jsou ještě pohyby, které jsou latitudinální a která z nich to je. No prostě, když se na něco dívám, tak to putuje po té ekliptice, že jo. A putuje to takhle, ale pak se to najednou začne vracet a vrátit to zpátky. Jenže protože ty roviny nejsou úplně ve stejné rovině, ekliptika, že jo, a roviny na oběhu Marsu jsou skloněný, tak on to udělá takovou nějakou malinkou smyčku a tak dále. A jak poznali na ty smyčce, které je ten nejbližší bod? Jo, no tak to se ví od dávna, od Hipparcha, já nevím prostě. To na to jsou nějaký metody, já nevím. To je ten kumš toho Bráheho a těch lidí před ním. Tyhle ty pozorování jsou ze starověku a tak postupně se precizovali a Ptolemaios a Hipparchos museli tohleto dělat na běžícím páse, tak proto byly nějaké metody, jak to dělali. Nejsem historik astronomie, takže neznám přesnou odpověď. Jo. Dobrý dotaz. Kdybyste mě jako řekl, tady jste mi dal ne dalekohled, ale pouhé oko a řekli mi, teď to takhle začněte měřit s přesností na 2 úhlové minuty, tak bych fakt nevěděl, jak to dělat. Jo. Ten velký zední kvadrant, který jste tam měli, to je docela sofistikované zařízení. Viděli jste, že to mělo
jako asi 5 metrů vejšku, jo. No bylo to, no, tak on si to postavil, tu budovu, tak. A teď nahoře byla taková malá skulinka prostě. A do toho byly vsazený nějaký mosazní válečky, aby měli přesně definovanou šířku té štěrbiny, jo. A teď tam na konci, já to možná ještě najdu, tam měli různý průzorníky v tom kvadrantu. Jo. Já se rychlejší, když vyskočím a skočím zpátky. Kde jsme tadyhle někde. To stojí za to vidět, jako. Vidíte si, že tadyhle, a je to opravdu vysoký, tak 4-5 metrů nějak, jo. A tady nahoře ten průzor a tam ještě byly vsazený ty velice přesný mosazní válce, aby to měli fakt jako definovaný tu plochu, tu vejšku, že jo. A tu tady on takhle prohlíží a všimněte si, tady je jeden pozorovatel, který tady má takovýhle čtverec a ten čtverec má v sobě takový jako průzory. A těma přesně musel mít zákryt, ty byly stejně daleko od sebe jako ty válečky. A on je tam musel takhle vidět oba nějak, jo. A tím úplně přesně prostě. A na tom obrovský stupnici jsou tady ještě noniový stupnice. Všimněte si, že to jsou takový jako zubatice. Jo? Takže mezi jedním a druhým stupněm ještě takhle to bylo všechno řízlý a tam takhle byl nonius. A takovýhle nápadů tam byla další spousta, který fakt... A musel čekat, až mu tam ten... No jo, no. No to je hrozný, že jo. No a byli to schopni nějak dávat. Já nevím jak, jo. Jenom tohle to je fascinující. A teď si všimněte, má pomocníky, že jo. Tenhle ten zapisuje do těch knížek, tady je svíčka, všechno v noci, že jo, tak. A tenhle ten kouká na hodiny a mají tam několik, aby to měl nějak křížově nějak zkontrolovaný. To byla fakt laboratoř, fantastická, jo. Jako 4 století měřili s nebývalou přesností. Kdyby měřili s přesností 4 uhlové minuty dvakrát hůř, tak to z toho ten Kepler nevydoluje, jako ani mu to nenapadlo, že by tam byl nějaký třeba jako odchylka, že jo. Se hrálo o detaily, no. Historie vědy je pozoruhodná. No. A stojí za to něco dělat pořádně, protože pak někdo jiný na to může postavit něco lepšího. Že? Tuna zlata je 300 milionů korun. Tuna zlata. Doufám, že tam zlata, je to. Tuna zlata je 300 milionů českých korun. No, 300 milionů korun, no tak co to je? No, 300 milionů korun. Kolik to je metrů dálnice? 6 čapých hnízd. No, já nevím. Kilometr dálnice to může být taky, no. Dneska stavíme současně asi 200 kilometrů. To je dražší ten kilometr dálnice. No tak stávalo to miliardu, že to nějak zlevnili zase nějak, nebo já nevím kolik. Vypustit, to je možná start jedné rakety třeba, 300 milionů, takový levní rakety, ne? Zhruba tak asi, ne? Raketoplán stál miliardu, když vyletěl. Tak jsou to docela malý peníze vlastně, že jo? No ale tenkrát to byly obrovský peníze. A znova říkám, teď si nepamatuju to číslo. V nějaký knize jsem to dočetl, že to bylo teď, a teď nevím jestli 3, nebo 5, nebo 7, nebo 10% HDP, té země, já nevím, jak počítali HDP Dánska v té době, ale dalo se to odhadnout třeba z daní, že jo, který byly pečlivě jako vždycky za všech režimů byly daně pečlivě hlídaný, takže možná takhle to někdo dohledal. Tak pardon, tak aby jsme to dlouho nenatahovali. No, tak ještě nějaký dotaz k této přednášce? Pokud ne, jo. Já bych možná jenom doplnil, sice ty moje doplnění vůbec nebudou tak krásné, jako byly ty předtím, ale že ten kanál YouTube, no. To je podle jedné genetické mutace, kterou má autor a že jeho oči... Takže má alely tohoto typu a proto jako... Tak vidíte, co se... To je krásný matematický kanál. Super. No ano, ano, to chci poznamenat, že tam je spousta jiných hezkých věcí. Takže děkuji za upřesnění. Pořád se můžeme cokoliv učit navzájem, je to úchvatný. Tak děkuji, to je vsuvka nakonec. Definitivně se s vámi loučím pro letošek. Děkuji. Ještě vůbec netušíme, co bude za rok, ale uvažujeme o tom, že by to bylo něco jako fyzika Země a planet, že budeme lítat po sluneční soustavě a dívat se jako co je vevnitř měsíce Enceladus a co se děje na Marsu a uvnitř asi země koule, takže možná se stoupíme z těch nebes tady někam do blízkozemního prostoru. Tak děkuji za pozornost úplně.